Já vás zdravím u dnešního podcastu, který jsem se rozhodla natočit po takové menší hejtové zkušenosti na Instagramu. Vysvětlím v krátkosti. Moje máma začala řešit čističku vody a my jsme se prostě rozhodovali, kterou koupit, a teďka skrz nějaké věci jsem se dostala tady k tomu přístroji od Enagic Leveluk K8, je to Kangen Water, a vlastně sklidila jsem na Instagramu za to obrovský hejty. A postupem času mi došlo, že vlastně ty hejty vůbec nejsou na tu Kangen vodu, ale jsou na, řekněme, jednu osobu, ke který se určitě dostaneme. A mě to tak naštvalo, jsem to psala tady Marušce, mě to tak se hrozně naštvalo, že jsem se rozhodla o tom natočit podcast takhle, tady právě s Mirečkem a s Maruškou. A říct vám trošku více o tom, co je Kangen voda, co jako obecně, jako řekněme, čistička, ionizátor vody a spoustu dalších jiných věcí, co to umí. A možná i trošku napravit tu pověst tady tohohle přístroje. Pověst, kterou vlastně pokazila paní Houdová. To řeknu úplně tak, jak to je, protože ona tak skutečně... Protože naprosto každý mi posílá odkaz prostě s Houdovou, která to prostě prodala tak trochu jakoby špatně. Takže já bych tady chtěla přivítat Marii Kolářovou. Ahoj. Vodněna na chtěla Instagramu. Chtěla jsem dát princezna Vodněna, ale to už někdo vzal, takže jsem se rozhodla pro Vodněnu. Super, Vodněna. A Miroslava Řehulka. Ahoj. Já bych jí možná ráda jako řekla ten váš vztah, a protože mě to přijde to. Vysvětlím. Tak, ano. Tak Maruška chodí vlastně se synem od Mirečka. Takhle jste se vlastně to... A ty jsi... No jo. A ty jsi vlastně přišla na Kangen vodu... Přes Mirka, že? Mm-hmm. Takhle, jako, mm-hmm. jak ty jsi vlastně vůbec začala jako přemýšlet nad nějakou vodou, nebo bylo to, že jsi bylo, že nějako... tam prostě viděla jako Mirečka, že tam pije nějakou zázračnou vodu. No, Mirek říká... s tím přišel. Takhle, já už jsem Mirka obdivovala předtím, samozřejmě od první chvíle, kdy jsem ho poznala, tak jsem zjistila, že má jako všeobecný přehled strašně velký, a přišlo mi, že ovšem ví něco. Že se fakt jako zajímá, že se vzdělává a že ten rozhled má fakt jako široký. A když teda přišel potom s Kangen vodou, tak jsem ji vlastně ještě ani nepila, ještě jsem vůbec nevěděla v podstatě, jak to funguje, jenom mi řekl jako nějaký základní věci o tom. A tím, že mi to řekl on a byl z toho tak nadšený, tak já jsem věděla okamžitě, že to chci. No. Super. A Mirečku, ty jsi vlastně, když jste se takhle poznali s Maruškou, tak ty jsi jak dlouho už tehdy jako pil tu vodu, nebo jak dlouho zkušenost no, už jsi s tím měl? No tak nějak zrovna jsem asi začínal. Já jsem vlastně s Kangen vodou začínal oficiálně de facto březen 2019, 2,5 roku. Což už jsme asi se s Maruškou znali v té době, už jsme se znali. Ale nezačínal jsem s myšlenkou jakoby zásadité stravy, to jsem začal o 10 let dřív. No, takže vlastně já jsem o zásadité alkalické vodě nevěděl až do nějakého začátku roku 2019, kdy jsem se nějakým způsobem seznámil, k tomu asi dojdem postupně, jak jsem já k těm informacím přišel, a v podstatě jsem Kangen vodu začal oficiálně pít někdy koncem března, začátkem dubna 2019. Jak jsi vlastně vůbec přišel na značku Enagic? Čtu to takhle, no. Všecko je na internetu, jo. Všecko. Takže vlastně brouzdal jsem, hledal jsem informace, protože potřeboval jsem si ujasnit nějakým způsobem, jakým způsobem se já vydám jako osoba, která se nějakým způsobem živí, která nějakým způsobem žije, sportuje a tak dál. To je to, co dělám, říkám tomu wellness cyklus, který má 5 bodů a tím se já řídím, čili zásaditá strava, kterou nezdaleka celý život jsem jedl, to vůbec ne. Zásaditá voda, střídmé cvičení, dobré zažívání a pravidelné vyprazdňování. To je takový wellness cyklus. Já jsem zásaditou stravu, zásaditotvornou stravu znal už v podstatě 10 let. Přišel jsem na ní díky tady téhle skvělé knížce Léčení stravou, a dneska se asi budeme spolu bavit o léčení, protože si naznačila Helenu Houdovou. Takže já jsem v tomhle zjistil sílu zásadité alkalické výživy, což je ten můj bod číslo 1, ale o zásadité vodě jsem do té doby, dalších 8 let po tomhle, neměl ani tušení. Takže jsem to až doplnil. Takže čistě asi náhodou na značku Enagic jsem přišel prostě brouzdáním na internetu, někde jsem klikal, hledal jsem, nevěděl jsem, že je nějaký Kangen, protože Kangen je jenom obchodní jméno. Není to nic
speciálního, je to jo, obchodní rozumím. Chráněná značka nějakého výrobce, to je konkrétně tady ta firma Energy. Protože u zásadité vody ještě se k tomu dostaneme spousta dalších výrobců. Takže zhruba 3 roky, zásaditá strava 10 let. Hustý. Hele, já třeba první zkušenost se zásaditou vodou a nějakým jako pozitivním vlivem na tělo mám teda s vodou s citronem. Že prý voda s citronem až po tom, co ji vypijeme, tak se stane zásaditou, že? Jako v našem organismu, nebo říkám to správně, myslím, že... De facto ano, protože je to kyselina citronová. Ano, přesně tak. Takže v podstatě zakyseluje, ale citron jako takový má zásadotvorný účinek. A toto je fakt jako důležitý říct, protože je rozdíl mezi zásaditým a zásadotvorným. Uh-huh, no, takže se spíš u výživy a u vody bavme o kyselinotvorné výživě a nebo stravě a zásadotvorné stravě. Jo, to je důležité, protože citron je právě tím protikladem. Je kyselý, jak čurt, jak říkáme tady na Moravě, protože je to kyselina citronová. Konkrétně touhle přesně čistíme i ten stroj, takže dokáže spoustu věcí, ale zakyseluje. Nicméně v těle po zření, po vypití se projevuje zásaditě. A to je to důležité. O tom se asi dneska budeme bavit. Jasně. Ale kdybychom měli rozebrat jakoby... já nevím, jak to říct, prostě vlastnosti toho stroje, tak ona to totiž jako není jenom čistička, což je jako velmi důležité, ale on je to vlastně zároveň ionizátor, a zároveň je to něco, co upravuje pH, který vlastně se potom dá různě používat, že jo. To byla třeba jedna z věcí, proč se nám to s mámou líbilo, protože vlastně ten stroj umí, jakoby můžu říct, generovat i třeba jak jsem říkal, dezinfekční vodu umí dělat jakoby to pleťový tonikum, vlastně vodu s pH 6, že, nebo takhle, který je pro tu pokožku dobrý a potom vlastně dělá vodu s pH 8,5, 9, 9,5, která je vlastně určená ke konzumaci, že, takhle, ale on vlastně ještě generuje vlastně, on má dva ty vývody, že? A vždycky z toho druhého vývodu, jako řekněme z té odpadní vody, nám teče, jakoby, ty jsi to myslím říkal, že když je to 14,5? 14 dohromady, takže když mi teče třeba 8,5 a odečtu to od 14, tak vlastně to mi teče na tom výtoku. A takhle vlastně je tam ta voda, když se děláme tu dezinfekční vodu, která má 2,5 pH, tak z toho druhého konce vlastně nám teče kolik? 11,5? 11,5. A to je právě ta voda, která umí perfektně rozpouštět tuky, nebo nějakým způsobem, nebo rozpouštět, říkám to dobře? Rozpouštět tuky, nebo nějak... Jo, říkáš to dobře. Jo, a právě mě u Vodňany strašně moc mi líbily videa, kdy vezme třeba rajčata, a teďka vezme klasickou vodu, vezme jakoby tady tu kangen vodu, 11,5, teď do toho ponoří ty rajčata a teďka vlastně za pár minut vylije tu vodu a zatímco z té běžné vody je ta voda úplně čistá, tak z té kangen je úplně jakoby špinavá, právě protože to stáhne ty různý ochranný vlastně chemický postřiky mm-hmm. z toho ovoce, zeleniny a takhle. A to se nám s mamou hrozně líbilo, protože už dlouho mě fakt jako štvalo, že vlastně nejsem schopná jako sundat ten povlak jako z čehokoliv právě jako z toho ovoce, zeleniny a právě i proto jsem to jako míň jedla. A protože jako běžně vypěstovaná zelenina, ovoce se k ní jako dostaneš poměrně ve městě třeba málo kdy, že jo? Tak tady tohle mě hodně oslovilo. Hele, zkuste mi popsat třeba, protože já to říkám takhle hodně okrajově, to asi chápeme tady, že já jsem prostě vyloženě jako, řekněme, jako... Uživatel, konzument, fakt jako ani z poloviny vlastně nevím o tom, jak skvělý stroj doma mám, ale je to prostě o tom, že jsem nějakým způsobem fakt se tomu jako u tebe vlastně na tom tvém Instagramu nějak přesvědčila, to se mi prostě líbilo, líbily se mi tady tyhle vody, tyhle věci, co to umí a proto prostě jsme si to vybrali. Ještě bych ráda řekla, že když jsme si vybírali čističku vody, to je důležitý, tak vlastně jsme si první měli koupit čističku vody, která dělala takzvaně reverzní osmozu a dodnes to nabízí hodně lidí. A tady Maruška mi vlastně vysvětlila, co je reverzní osmoza, nebo respektive co je voda z reverzní osmozy a došli jsme k tomu, že to vůbec není voda, která by se měla pít denně, protože je to takzvaně mrtvá voda, jestli to říkám dobře, nebo laboratorní voda. Laboratorní voda. A klidně k tomuhle něco řekněte, teda jako proč třeba si nekupovat jako a nepít denně reverzní vodu z reverzní osmozy, nebo? No, já začnu úplně od toho začátku, protože správně říkáš čistička vody a tohle bych se chtěl držet, protože většina lidí chápe čističku vody, jo? Že to je čistička, že to je filtr, což se dá pořídit za 300 korun Brita někde v marketu a vlastně čistíš vodu, ale myslím si, že většina populace si myslí, že vodu není třeba čistit vůbec.
protože má prostě kohoutkovou vodu, to znamená, mám dobrou vodu. No, tak jako kvalita benzínu by měla být stabilní, tak kvalita vody by měla být stabilní, je hlídaná, je nějakým způsobem hlídaná, prostě upravovaná a tak dále. Nevím, jestli někdo někdy viděl, jak vypadají rozkopané trubky vodovodního potrubí. No, to znamená, ano, v té vodárně někde se něco jako upraví na nějakou hodnotu, většinou přidáním chemikálií, což je chlor většinou, aby se zabily bakterie, a pak to jde nějakým potrubím. Takže když se někdo někdy podívá na potrubí venku nebo na potrubí v domě, tak se zhrozí, když uvidí, co tam je vevnitř. To znamená, vodu bychom podle mého názoru, a nejsem v tom sám, určitě měli čistit, to je ad jedno. A ad dvě, měli bychom s ní umět dělat nějakou úpravu. A tou úpravou, ty úpravy můžou být různého druhu. Jedna z nich je ta reverzní osmoza, jak říkáš. To znamená, reverzní osmoza není nic jiného než protlačení zdrojové vody přes nějakou membránu, která zachytí to, co tam je. To znamená mechanické nečistoty, ale zároveň mikroby, bakterie, to znamená viry, všechny tyhle mikroorganismy. Čili vlastně tu vodu totálně vyčistí, což je její hlavní smysl, proto se používá v laboratoři. Proto je to laboratorní voda. Výsledná voda na druhé straně té membrány je úplně prázdná. Takže tam není nic, tam nejsou minerály, ale nejsou tam ani ty bakterie, kterých jsme se chtěli zbavit, a nejsou tam ani ty nečistoty. Takže jistým způsobem je to dobře, ale bohužel tam nejsou minerály. A my se dneska spolu budeme bavit o ionizaci, protože tohle je ionizátor, takže my potřebujeme, aby ta voda obsahovala minerály, protože pro mě osobně voda jako základ těla, máme asi 75% vody v těle, je prostě zdroj hydratace, ale taky zdroj živin, a to jsou ty minerály. To znamená, že budeme se bavit o ionizaci, ale ano, jak říkáš, to je správně, ta první část toho vstupu, pracujeme se zdrojovou vodou, která je znečištěná, a to mluvím spíš o mechanických nečistotách, to už nemluvím o reziduích farmaceutických přípravků a to všechno, co tam je, reziduích hnojiv, které jsou v té vodě. Žádný čistící proces to nedokáže úplně vyčistit. Jo? Někde jsem slyšel, že v Německu zachytili jen 2500 kontaminantů ve vodě. V Americe ještě víc. To znamená, ta voda není vůbec dobrá, jak si lidi. Hele, v České republice přece máme úplně skvělou vodu. Máme přece nejlepší vodu prostě jako ever. Tohle totiž jako tvrdí hodně lidí. Já jsem viděla i nějaký testy, kdy se vlastně jako, a teď nevím, jak se jmenuje ten test, kdy se do té vody pustí nějaká elektřina nebo něco a tam se vysráží úplně takový jako hnusy na tom. Taky jsme to, nevím, jestli to bylo u vás nebo někde, no a právě ukazuje se tam ta kohoutková voda, ve které se vysráží na té hladině. Myslím, že to mamce tehdy ukazovali právě ti lidé z toho, myslím, že to bylo z Ceptru, byla ta čistička té reverzní osmozy a pak ukázali vlastně tady tu vodu a tam se neudělalo nic. Je to nějaký efekt, jakoby a takhle, jo. No ale obecně si lidé myslí v České republice, že my tady vlastně máme úplně jako špičkovou vodu, že vlastně je to super. Ale já, když jsem se o to zajímala, tak jsem potom našla nejrůznější jako nějakou videa, rozhovory, kde vlastně říkají, že tady tohle už dávno není. Že to jako kdysi bylo, že jsme měli skutečně, a jsou oblasti v České republice, kde ta voda jako je lepší, ale že už to tak jako, že už to tak jako není, no. Určitě to tak bude, protože prostě je různá voda ulice od ulici, už jenom kvůli tomu potrubí, ale na druhou stranu je u nás x zdrojů vody, jakoby přehrady, vodní toky, různé. A různá technologie upravy té vody. A to znamená, že opravdu ta voda se výrazně liší oblast od oblasti. To jako za prvé. Za druhé, ano, ta voda je hlídaná. Jako musí být hlídaná. To znamená, je hlídaná její mikrobiální nezávadnost. Okay. Toho se dosahuje prostě přidáním chloru. A za druhé je hlídaný nějakým způsobem její jakoby tlak a takové ty věci, které jsou prostě potřeba. Ale není možné uhlídat úplně všechno, není možné jakoby zamezit vstupu různých dalších nečistot a kontaminantů prostě do vody. No, takže kromě toho voda má paměť, to se taky vyskoumalo docela nedávno, protože voda je jedna z věcí, které se neustále objevují nové a nové věci, takže ani vědci nevědí všechno o vodě. Jo? To znamená, pořád se přichází na něco nového, to znamená, že ta paměť vody, ten minulý život té vody je v té vodě uložen. To znamená, ať se s ní zacházelo, jak se zacházelo, procházela různým kyselým prostředím, průmyslem, tak to je pořád voda, která ti přichází do vodovodu. Lidstvo žije ze 2 nebo 3% vodních zásob na světě. To musí jako vydržet. 97% je nepoužitelná voda.
Jo, to jsou oceány a takhle. Takže to je prostě to, že my pracujeme s minimálním množstvím vody a přitom každý z těch 8 miliard lidí tu vodu prostě potřebuje. Takže ano, jo, je to hlídaný, je to, dá se na to možná i spolehnout. Já bych na to teda nespolíhal a rozhodně bych si vodu primárně filtroval. No, takže takovýto přístroj vodu primárně filtruje a pak se dostaneme k té ionizaci, to je to, co říká, to je to, co potom odlišuje kvalitu toho ionizačního procesu výrobce od výrobce. Hele, ještě, jo, jako to, je to fakt zajímavý, já jsem, my jsme prostě s tou mámou začali jako řešit u té vody, že prostě, hele, naše tělo fakt tvoří jako z velké části prostě voda a začali jsme jako, mě třeba vyloženě někde voda jako nechutná, jako jo. Teďka jsem už opravdu docela jako citlivá po tom, co piju, teďka nevím, jak je to dlouho, 14 dní, co piju Kangen vodu. A opravdu třeba teďka, když přijedu k nám na kliniku, tak jsem teď si napustila jako vodu a říkám, tyjo Marku, to úplně smrdí, ne? A on, co, my tady máme úplně super vodu. A já říkám, kámo, čuchni si k tomu, to je prostě úplně humus, jako chlor, víš, jako hrozně z toho decidí ten chlor prostě. A on si tak tomu čuchl a teď šlo vidět, jak já jsem mu ještě to podala s tou informací, je to smrdí. Tak on se jak čuchl a říká, víš, jakože prostě sranda. No nicméně prostě jsme už nějakou dobu s mámou vlastně pili vodu ze studánky. A opravdu mi ta voda vyloženě chutnala. A už to, co jsme pozorovali z té studánky ze Stračky, to je tam na Valašsku, tak bylo to, že jsem měla větší jako žízeň, větší chuť po té vodě. Že skutečně, já když jsem pila třeba koutkovou vodu, tak já jsem nikdy neměla na ní jako takovou chuť, jestli to jako se tak dá říct, jako, než mám teďka. A já skutečně teď, co mám třeba těch 14 dní ten Kangen, tak já normálně mi chutná ta voda. Já ji opravdu jako piju, nevím, čím to je, jestli to tělo nějak jako jí nějak chce, nebo takhle, ale skutečně piju více tu vodu a tak nějak jako se na ní doslova jako skoro těším, ale není to nic, co bych právě vlivem těch hejtů, co jsem dostala, tak samozřejmě, že když vás někdo hejtuje, tak super řekneš, no tak sakra, jo, teď jako fakt, možná jo, na tom něco bude. Fakt jako na každém šprochu pravdy trochu, že jo, tak jsem si úplně říkala, no tak ty jo, prostě tady to, ale furt jsem to, ty jsi mi to říkala hezky, říká, ty jo, neřeš to, prostě pí to a uvidíš potom sama, jakoby jo. A to, co jsem třeba první zaregistrovala, ještě takhle jenom, vím, že já mám vždycky jako ty své monology dlouhý, se omlouvám všem, no, ale že se mi je začaly naplňovat rty. Já mám totiž verte kyselinu hyaluronovou, chodím vlastně, že jsem měla taky jako tenký rty, takže mi doktor tam prostě dává a ona na sebe váže vodu. A to, co jsem pozorovala, už myslím, jsem ti to jsem ti říkala první den, ne? První den, no, říkám, no a jsem to nějak jako pila tu Kangen vodu a najednou říkám, ty mám úplně zase ty plný rty, jako, a že to fakt jde vidět, že ta voda nějak dobře jako hydratuje. Čím to vlastně je, že ta voda takhle dobře hydratuje? Protože ona nějak upravuje molekuly vody, že? Jestli to říkám dobře. Ano. Tak řekneš mi třeba o tomhle něco? Určitě, takže... A nebo klidně to, já se omlouvám, klidně to vem jako postupně, tak jak prostě chceš. Jako. Pojďme na tu hydrataci, ale ještě abych nezapomněl to téma, ohledně, že ta voda chutná a voní. Jo? Mm-hmm. Ono je to dáno tím, že zaprvé tam není chlor, takže to senzoricky vnímáš trošku jako příjemněji, nebo hodně příjemně, protože chlor do těla zrovna nepatří. Ale za druhé, principem vlastně té ionizace, kterou teď hned vysvětlíme, tak je koncentrování minerálů, to znamená i jejich chuti. Takže ono, koncentrací alkalických zásaditých minerálů, což je především vápník, hořčík, traslík, sodík, železo, tak dochází k tomu, že vlastně i ten chuťový projev té vody se zlepšuje nebo se změňuje, se zpřírodňuje, ale i voňavě se přizpůsobuje. Mně se stává, že třeba dám někomu poprvé Kangen vodu a on si k ní čichne napřed, než vypije a říká, ona mi voní. A to je možná dáno tím, že třeba, když jsme mluvili o té hydrataci těla, tak třeba malé miminko, když se narodí, tak je z 90% tvořeno vodou, ale má alkalické tělo. A proto se říká, že ta miminka tak voní. Člověk přičichne, že voní. To je to samé, jak když přičichneš k té vodě, která má vysokou koncentraci těch alkalických minerálů. A ten proces toho člověka pokračuje tou dehydratací a zakyselováním. A to jsou dva aspekty, ke kterým se teď dostaneme. To znamená, v průběhu věku, ve nějakém středním věku, 40, něco, tak už máš prostě ty vody třeba 60 nebo 75%, 70, 75, ale už si víc zakyselená. A v průběhu potom dál do toho stáří, a umíráme vlastně nějakých 55% vodního obsahu těla, což je obrovský sešup z 90 dolů na 55 a velmi zakyselení.
A jedno z kontroverzních témat je zakyselení. Já dostávám hejty o tom, že říkám bláboli o zakyselení těla, překyselení, že to už je dávno překonaný koncept. Nemyslím si to. Jo, ale pojďme k té hydrataci, ještě to vysvětlíme později. Pojďme k té hydrataci. Proč to hydratuje? Jo? To všechno super, já jenom se mám potřebu teď jako vyjádřit nějak třeba svým selským rozumem, ale k tomu jako překyselení organismu, protože si myslím, že to je ale skutečně jako problém dnešní doby, už jenom jako z pohledu té stravy, kterou dneska jako lidé jí, že jo. To je téma jako samo o sobě. Já jsem třeba pozorovala na sobě jednu věc. Já jsem vynechala z velké části takový ty jednoduchý cukry, takový ty sacharidy a takhle. Jsem vám říkala, že vlastně dneska, když něco sladím, tak čekankovým syrupem, který má stranou 5% těch sacharidů. A mě třeba úplně jako zmizely různý bolesti kloubu. Mě opravdu jako do 2 měsíců, já jsem vlastně za 2 měsíce zubla 12 kilo a mě skutečně přestaly bolet, co mě jako ze střílení bolelo lokty a takhle, jako jsem myslela, dlouho mě bolely ty lokty, jsem to různě masírovala a takhle a pak jsem jako fakt výrazně omezila ty sacharidy a takhle, protože ty cukry, nebo spíš ty, jak jsem říká, rychlý cukry a takhle, jakoby, fakt, že jo? Jednoduché cukry a skutečně mi ty bolesti přestaly a teď jsem, jak tak mluvím různě o tom s lidma, tak vlastně i nějaký fyzioterapeut se k tomu taky vyjádřil, že tady tohle je poměrně jako běžný, že když ti lidé jako omezí ten příjem těch rychlých cukrů a takhle, že opravdu se zlepší jakoby ta, jak to říct, jako ty záněty v tom těle, protože vlastně jakákoliv tato bolest, těch, ten tenisový loket, že jo, to je taky zánět vlastně, že jo, jakoby toho vaziva, nebo říkám to dobře, myslím, že jo, že tenisový loket je vlastně lehkej zánět vlastně těch úponů a takhle v tom kloubu, že jo. Takže si myslím a obecně, co jsem pochopila, třeba mě z toho vyvratě, nebo takhle, ale že jako většina civilizačních nemocí je skutečně jako způsobený kyselým prostředím v těle. Říkám to dobře? Říká se to, jo. Slyšel jsem, že až 85% takzvaných moderních degenerativních onemocnění, to je to, co máme kolem sebe, v západní civilizaci přinejmenším, tak je způsobena dehydratací, nebo špatnou hydratací, špatným zavodněním těla, tělesných buněk a kyselostí. Ta kyselost se mnohdy zpochybňuje, že prostě to tak není, že to tělo si vždycky jako pomůže a ty kyseliny neutralizuje. No, děje se to, ale pak mají lidi prázdné kosti v 60 letech, protože se to děje alkalickým minerálem. No a to tělo, ano, ono si poradí. To jo, ono nedovolí, aby ti krev šla pod nějakou mez. Jo? pH krve je vždycky 7,3, 7,4, 7,365, nemůže jít dolů, nemůže jít nahoru, protože to tělo to zařídí, ono to umí. A může jíst pořád jenom kyselinotvornou stravu a tělo to vždycky zařídí. Ale nezařídí to v tělesných tekutinách. V krvi to zařídí, ale ne v tělesných tekutinách. Můžeme se vyjádřit k jedné věci, prosím tě, Mirečku. Kangen, voda, neupravuje nebo upravuje pH krve? Protože tohle jsem slyšela opravdu často v hejtech, že je to nesmysl, že kangen voda prezentuje to, že upravuje pH krve. Prosím, můžeš mi to... Záleží, kdo to prezentuje. Jo? Každý o tom může něco říct, co o tom ví. Záleží, kolik jsou svoje poznatky, a kolik, jestli si někdo měřil pH krve. Já jsem to třeba nedělal, ale obecně vzato. Máme dva druhy tělesných tekutin v těle, to je 5 litrů krve, a pak máme intrabuněčné a extrabuněčné tekutiny. pH krve je opravdu hlídáno tělem, těmi antioxidačními a alkalizačními procesy v těle, protože prostě to pH krve kyselé být nesmí. Ale už jenom to, že to je 7,3, znamená, že to je alkalické. Protože 7,0 je prostě neutrální. Takže to, ta krev alkalická je, to je pravda, a to tělo udělá všechno pro to, aby nebyla jiná, to je pravda. Takže kangen voda k tomu víceméně nepřispívá, protože ty tělesné procesy jsou zabudovány v tom těle jinak. Jo? Takže úplně bych netvrdil, že to ovlivňuje pH krve, myslím si, že ne, ale pH tělesných tekutin to zcela jistě jako mění. A proto jedním z bazálních principů ionizátorů je práce s pHčkem, čili upravování konce potenciálu vodíku, to pH znamená potenciál vodíku, práce nahoru a práce dolů. A to je to, co si už říkala předtím, že máme nějaké dvě výtokové hadice, k tomu se dostaneme, až trošku popíšem princip té ionizace. A Maruško, jestli můžeš třeba říct něco k té hydrataci, neutečeme od proč ta voda tak hydratuje. Jo, jasně. Můžeme tady popsat pár slovy jako pro naše diváky a posluchače, třeba tohle klidně, vlastně, co se... Klidně, když budeš tít, tak já si myslím, že jo, když to tak natočíš, jako by... Takhle já to asi ukážu. Ne, jenom to dej takhle před sebe a to bude vidět. Jo, tak pár slov tady k tomu vlastně, co to je. No, takže všeobecně voda
nebo respektive molekuly vody mají tendence se zhlukovat do takových velkých trsů. Okay. Říká se jim odborně makroklastry. Já to nemám ráda to slovo, protože stejně nikdy nikdo neví, o čem mluvím. Jasně, no. V podstatě to vypadá takhle, nebo když si představíš prostě trs hroznovýho vína, kde jsou všechny ty kuličky jedna na druhý. No a v podstatě, když jsou ty molekuly takhle na sobě, tak ta voda nemá úplně šanci proniknout tou buněčnou membránou, těma akvaporínama, kudy se tam ta voda dostává. Když ta voda projde elektrolýzou, tak ona udělá to, že zjemní strukturu té vody. V podstatě jakoby rozbije tady ten makroklastr na mikroklastr, který je menší a tím pádem s nás pronikne dovnitř té buňky. Takže a tu buňku hydratuje zevnitř tak, jak je potřeba. Jo, takže to je to zlepšení té propustnosti tak, vlastně a zlepšení hydratace toho těla. Ano, je to dáno v fyzikální velikosti. Tady máme 15 až 20 molekul, to je H2O. 15 až 20 krát H2O, vždycky to je HO. A tady jich je asi 5-6. A je to jenom procesem elektrolýzy, který vysvětlíme. To znamená působením elektřiny na vodu. Normální přírodní jev. Takže to je ten důvod té hydratace. A je tam ještě jeden důvod. A to budeme probírat za chvilku. Super. To je elektrický náboj. Takže máme exaktně teďka vysvětlený, proč Kangen voda lépe hydratuje. Ano. Bych chtěla mít teďka jako odfajfknutý jako body. Že bychom si to zhrnuli, protože tohle jsou témata, které fakt mě hejtovali, mě už nebavilo to vyvracet. Jo. Takže víme, že Kangen voda nikde ve svém manuálu, ani prezentaci, ani nikde prostě neříká, že upravuje pH krve. Věc jedna, jo? Věc druhá, lépe zavodňuje, lépe hydratuje a to kvůli tomu, že vlastně upravuje velikost těch svazků, těch molekul, jestli to říkám dobře, na menší, tím pádem lépe pronikají tou buněčnou membránou. Jo, a já k tomu ještě doplním s dovolením, cítíš to i subjektivně. To znamená například já, když ráno vypiju za sebou 3 až 4 trojdecovky, znamená mám litr Kangenu v sobě, tak normálně po té vodě cvičím a nic mi nešplouchá v břichu. Jo, to bylo zajímavé, to jsi mi říkal. A, ano, že to mám na sobě odzkoušeno, protože Kangen voda se propaguje na základě osobní zkušenosti. To bych chtěl zdůvodnit, nebo zdůraznit, protože se dostaneme potom ještě k letadlu. Ano, to je důvod, já vím, že ti do toho jako skáču, jo, ale to je důležitý, protože jak se chytáme, tak za chvíli budeme mít vyřešený všechny hejty a to já budu úplně šťastná, jo. Druhá věc je ta, že Kangen je letadlo, protože vy, když si chcete koupit vlastně ten přístroj, tak vy tam udáváte někoho, přes koho jste vlastně k tomu jako na to přišli, ne? Nebo jestli to chápu dobře, jako ten člověk za to pravděpodobně dostane nějakou provizi. Já bych chtěla říct, že my jsme tohle s mámou vůbec neřešili, vůbec to nemáme jako nějaký biznis nebo takhle, ale prostě, když si koupíte, třeba tady, Vodňana měla Kangen vodu a já, když jsme kupovali, tak vlastně ona se tam uvedla jako vlastně, řekněme, zprostředkovatel nebo někdo, kdo, přes koho já jsem vůbec přišla na to, takže mě to přijde docela jako víceméně v pohodě. Je to klasický přímý prodej. Jasně. Myslím, že tak funguje dokonce i ten Scepter, jako, že to jenom, já jsem to tak vysvětlovala těm lidem, protože, já nevím, jestli znáte systém Vaxy, vlastně takovej ten, a moje máma to má 20 let. Hele, 20 let má Vaxy a je to jako fakt dobrý. Já jsem vždycky jako byla k tomu trošku skeptická a musím uznat, že zrovna Vaxy je to takový princip, kdy máte různý misky a takhle a vy vysajete vzduch vlastně z čehokoliv, jakoby třeba máte tatarku a teď tam dáte takový víčko, vysajete vzduch, no máte, já nevím, třeba jahody, ovoce a takhle, to je zajímavý, že moje máma takhle v létě prostě dá jahody do té misky, vysaje tam vzduch a oni fakt vydrží čerství jako strašně dlouho, že to nějak jako funguje. Ty Mirček se směje. Že ona z toho vytáhne vzduch. Tím pádem tam nevzniká oxidace. Ano, přesně takhle. No. Ale to, proč jsem to jenom chtěla říct, je, že ten Scepter to prodává úplně stejně a neznamená to, že je to jako nějaký letadlo. Ale mě bych chtěla říct, že podle mě to Vaxy je jako top na trhu tady v tomhle systému, že neznám nic to. A že třeba ta přístroj, ta mašinka, tý mamce fakt vydržá 20 let, jako jo, elektronická věc. Mi řekněte, kdy dneska něco koupíš, co ti vydrží jako 20 let, jo, prostě to. Já mám od Scepteru sadu hrnců 35 let, je tam doživotní záruka, zatím jsme vyměnili dvě součástky, které tam praskly, ale jinak je to prostě předatelné na další generace, to znamená to, co se prodává tímto způsobem, a já se k tomu modelu rád vyjádřím, protože to v tomhle dělám dlouho, v tom biznisovém modelu, takže vysvětlím biznisový model Energyku taky pro diváky, ale chci jenom říct, že to neznamená, že je něco špatně. To znamená, Scepter je výborné zboží, výborné, a já si na něho nemůžu stěžovat. Ano, bylo drahé tehdy. Když jsem šel na předváděcí akci tehdy, to ještě nebyly tak zprofanované, jak jsou dnes,
Česka, ty podobní prodeje, tak jsem říkal, hlavně tam nebudeme nic kupovat. A za 2 hodiny jsme odcházeli s objednávkou. S sadou hrnců. A potom jsou tam ty výčitky, jo? To znamená, že k tomu se ještě vyjádříme, ale zkusme potom dokreslit to téma, co to vlastně dělá, a potom se budeme bavit možná na tom biznisovém modelu, jo? Já bych to zapomněl, Mirečku, rozumíš, já to musím prostě jako hnedka odpálit, takže jasně, máme takže to vyřešený, jo? Za prvé letadlo máme vyřešený. No, letadlo, já komentuju potom, protože to vůbec není letadlo. No, já vysvětlím rozdíl, co to je letadlo, co to je pyramida a co to je přímý prodej, jo? Já jsem to vysvětloval Mirečku taky lidem, že to je potom každý pojišťovák, vlastně v každé firmě je to vlastně potom letadlo, že jo, protože jako systém odměn za to, že někoho přitáhneš někam nebo jako mu něco prodáš, je přece jako normální. Není, jako... není, letadlo je úplně něco jiného. No ne, ale já právě říkám, že to tady jasně. Tenhle princip je úplně normální, ne, prostě jasně. Když jako, já nevím, jak to říct, prostě to je to samé jako realitě, jak dostane provizi za to, že ti prodá prostě byt. Já to řeknu jednoduše, tebe vůbec nezajímá, když si kupovala přístroj, ty to platíš dodavateli, no, a ten dodavatel je firma Enagic. Maruška v tom vystupuje jako zástupce dodavatele, to znamená, se na té objednávce napíše její nějaký jméno, ale to je celé. To znamená, že ty platíš za všechno tomu dodavateli a to možná nerozlišuješ, kolik je v tom prostě za přístroj a kolik je v tom za plat toho prodavače. Mm-hmm. Když jsi byla dneska v Lidlu, tak si určitě neřešila, kolik ten prodavač ano, z toho rohlíku má prostě halízu na platě, ale lidi to tady z nějakého důvodu řeší. Takže to je ten biznisový model, který uděláme na konci. Oni to řeší, protože je tady paní Houdová, která to prodává jako svatou vodu, rozumíš tak. Tomu? A prostě nabádá maminky, aby si vzali úvěry, půjčky na to, aby to prostě koupili a jasně. Jako vlastně potom si to koupí obyčejný člověk a dostane sadu na sítích za to, že to je stejně jako zvláštní, jestli cokoliv koupíš z jakýhokoliv svého popudu, jak kdyby to vůbec mělo někdo hodnotit, jo. Ale prostě jako ta lavina byla fakt, mě začaly, já vám to vysvětlím, jako mě začaly lidi jako blokovat na sítích, prostě začaly mi říkat jako věci, jako o tobě bych si to teda nemyslela. A já, protože znám ten dopad tady tohle, tak vím, že mě rozebírali někde na jiných sítích prostě takhle a mně to vlastně přijde jako pomluva a takhle. A prostě měla jsem tendenci se proti pomluvě jako bránit, jo. Taky vlastně to je ta myšlenka, je jedna z myšlenek tohle rozhovoru. Takže dobře, určitě. Kangen voda, pojďme na to. Pojďme k vodě a pak půjdeme můžu na ten si poprosit vodě. Trošku vody? Trošku kangen vody? Dej mi to, ať ti naliju. Děkuju. Mireček to může rozjet. Já ještě mám. Dobře. Jo, takže máme vysvětlenou hydrataci, to je za prvé. Já jsem chtěla něco říct ještě k té hydrataci. Povídám. Já si myslím, že to, děkuju, že to není daný jenom těma molekulama nebo zjemněním té struktury, ale je to právě i tím, jak jsi říkala, že ta voda ti chutná. Takže ty máš potom tendence samozřejmě víc jí pít. Přesně tak. Nebudeš pít něco, co smrdí, je to hnusný, z čeho tě prostě máš nafouklý břicho, co tě tam nějakým způsobem tlačí, co ti tam leží, že jo? Jo. Nebudeš to dobrovolně pít, i když víš, že bys měla. Je to tak, já říkám, já jsem fakt jako nad tím nějak extra prostě jako nepřemýšlela, ale prostě jako piju tu vodu mnohem více, než jsem prostě pila jakoukoliv jinou vodu. A je to vlastně zvláštní, že to o tom, k tomu se dostaneme třeba k těm baleným vodám, jo, když jsem si prostě myslela, že třeba magnéska, jak je jako skvělá voda. A potom, když jsem viděla ty testy, tak já bych si prostě dneska magnésku jako nekoupila. Prostě fakt ne, jako jo. A vlastně ani, a i když jsem koupila tu magnésku, tak jsem ji taky nikdy nepila tak, jako tuhle vodu. A já fakt si teďka beru i třeba na závody, si beru tu bandasku té vody a to fakt jako stáhnu. Takže to mi přijde jako zajímavý, no. Jako já piju Kangen téměř 3 roky a já jsem vůbec předtím neuvažoval, asi jako většina lidí neuvažuje, jestli je hydratovaný. Ani mi to slovo nějak moc nezajímalo. Jsem si říkal, piju nějaké 2 litry něčeho, tekutin, většinou vody denně, tak jsem hydratovaný. A to jsem jako netušil, že se dá hydratovat líp. To znamená, že po té vodě toužíš a že si opravdu tu vodu jakoby dáš, ne až v momentu, když máš žízeň, což už je nějaká známka prostě nějaké dehydratace, jo? Čili preventivně a vlastně v průběhu dne. Jo? Takže já to mám na sobě odzkoušený, každý si to může vyzkoušet a každý si může udělat na to svůj názor. Většina mých klientů, protože ano, mám klienty, protože se zabývám propagací vody a zprostředkováním prodeje ionizátoru, takže mám klienty, mám desítky klientů a spousta z nich mi říká jako pozorování po prvních 3-4 měsících na Kangenu, ano, já piju víc vody a ani nevím proč, to tělo si říká, dej mi víc té vody, chutná mi, vím, že je dobře, a jako je to jednoznačně pro mě pozitivní záležitost. Jo, já tedy jenom musím říct, že já ve svém salonu, já, ze štíhlení, teďka jako vlastně dávám svým klientkám, že tam vždycky vezmu tu vodu a prostě jim ji tam dám a chutná jim.
Jako jenom takhle, že mi to jako napadlo, že vlastně jako sami ty klientky říkají, to je dobrý, jako. Takhle já jsem měla kdysi ještě nějakou pívodu, jo, ale ta kangen voda jim prostě chutná, jako takhle, bez ničeho. No, takže jenom zopakuju, pořád se bavíme o ionizované vodě. To kangen je prostě obchodní název a patří téhle jediné firmě, jo. Takže pořád je to obecný princip ionizované, alkalizované vody. Ty termíny hned vysvětlíme, protože hydrataci už jsme si vysvětlili, teď budeme říkat něco o alkalizaci a o ionizaci. Čili obecně vzato elektrolizovaná voda, což je takový obecný název a pod tímhle názvem se hledají studie lékařské, tak tahle prostě zajišťuje to, o čem se tady bavíme. To, že se to jmenuje kangen nebo XY, to už je úplně jako jedno. Jo, čili nepřisuzujme kangen vodě nějaké zázračné účinky nebo léčivé účinky, nedělejme to, protože to prostě buď dělá nebo nedělá úplně každá voda, která projde ionizací. Ionizace není vůbec výmyslem téhle firmy, ale je to 70 let stará věc, elektrolyza nebyl rozklad vody. Jo? Mm-hmm. To je 70 let stará věc, začali to v Rusku, Rusové, Sověti tehdy. Japonci s tím přišli až po druhé světové válce a Němci. Jo? To jsou vedoucí dvě země, které v té ionizaci něco dokázali. Takže hydratujeme, víme proč, každý to subjektivně cítí a máme, víme proč, jsou tam prostě malé molekuly. Teď k tomu dotazu na to pH. Ano, důsledkem té ionizace, toho procesu, že pustíš elektrický proud do proudu tekoucí vody, je, že se něco začne s tou vodou interně dít. A začne se s tou vodou dít to, že vznikají jonty. To znamená, ty jonty, to je to plus a minus, to jsou ty protony, elektrony, takže když se vrátíme do školních let, to jsme se přece učili, takže to je prostě nepopiratelná záležitost, to tam je. A teď odskočím jenom k té reverzně osmotické vodě, ta je prostě prázdná, tam vlivem té membrány ty minerály nejsou, takže tam takzvaně není co ionizovat. Jo, to znamená, že tuhle vodu nezionizuješ, nezměníš její pH. Čili když ta voda před reverzní osmozou byla z kyselého zdroje, tak i po té reverzní osmoze zůstane kyselá. Tam se to pH nedá upravovat. S tím H2O se neděje nic. Ale tam se jakoby strukturálně změní, ale pracuje se s těmi minerály a to je hodně jako důležitý aspekt. No, takže ano, tam dochází teda k tomu, že tam máme v té elektrolytické komoře, to je pravá část toho přístroje, máme prostě anodu, katodu, čili elektrodesky. Tak víš co, pojďme si teda udělat ten koloběh. Takže přichází voda do kangen přístroje, ano. Prochází první uhlíkovým filtrem, ano. Že jo, a potom teda... Pak vtéká do té ionizační komory. Jo? Ta ionizační komora je dělána nějakými elektrodami, ale ty elektrody to nejsou nějaké tyčinky, ale jsou to prostě desky. A tady strašně moc záleží na tom, jaké ty desky jsou, jakou mají velikost a jaký mají povrch. V tomhle je Enagic nejlepší. To znamená, vyrábí nejlepší vodu. Jo? Ještě bych teda jenom tady doplnila, že my máme ten přístroj K8, ano. A to je ten nejnovější a ano. Oni jsou i nějaký jako předchozí verze, že? A ty měli, myslím, méně, že? Ano, těch, ano. Historicky jsou předchozí, ale jsou pořád součástí výrobního portfolia. Takže jsou další tři modely. A ty se liší v podstatě jenom počtem těch elektrolyzačních desek. Buď mají teda 4, nebo mají 7, nebo mají 8. Ten počet je důležitý, protože ne ani tak z pohledu toho, jaké pH to umí vyrobit. Všechny umí vyrobit úplně stejné pH, to je to, co se říká předtím, že už piješ třeba 9,0, ale liší se tím, a to je ten třetí a nejdůležitější bod, kolik udělá antioxidačního vodíku. A to je nejsilnější záležitost na nejenom kangen vodě, ale elektrolyzované vodě jako takové. Jo? Ale zkusme se chvilku držet toho pHčka, čili ano, tam dojde k tomu, že ten elektrický proud tu vodu rozloží a ty jonty vzniknou, kladné, to jsou protony a záporné elektrony na těch minerálech. A teď jsou dvě skupiny minerálů v té vodě, to znamená, záleží na tom, kolik ta voda má minerálů, ta vstupní. Studánková bude mít jinak než vodovodní v Opavě, než vodovodní v Praze. Jasně. Každá má jinak. Ale důležité je, že tam ty minerály jsou. A ty minerály se dělí na zásadité nebo alkalické a na kyselé. No, to znamená, ta voda, lepší název než alkalická, je alkalizovaná. Protože ona je elektricky alkalizovaná tím elektrickým procesem. Tam je stále napětí 230 W, které tu vodu udělá tam ty jonty. To je ta ionizace. Tak, jak se ionizuje vzduch, tak se ionizuje voda. No, takže tohle je to, že se ty alkalické minerály nakoncentrují na sebe a dostanou ten minusový elektrický náboj. Takže oni tam jsou, ale oni se ve struktuře vody nezobrazují. Ta voda je pořád H2O, ale tady se vyrobí OH-.
To znamená, ta horní roura, jak si říkala, ta horní výtoková roura, to je ta pitná voda, je OH-. Je to kombinace kyslíku, vodíku a minusového náboje. A ta voda, která je v té spodní výpusti, ty jsi to tak nazval jako odpadní vodou, tak to je voda kyselého charakteru, protože to je protonová voda. Ta má protony, tak to je H+. Takže ta voda má zase jiné vlastnosti, už to trošku naznačila, pak se k tomu ještě vrátíme. Kosmetika, dezinfekce, jo? Čím menší pH, tím je tam jiná koncentrace toho vodíku a těch protonů a tím ta voda má jiné vlastnosti. Má méně alkalické, ale o to víc dezinfekční. Takže my alkalickou vodou tělo nedezinfikujeme, naopak ho jakoby antioxidujeme, protože my tam máme obrovské množství antioxidačního vodíku. Čili jenom tři věci to dělá. Tři věci ten alkalizační nebo ten filtračně ionizační přístroj nemá. A já jsem rád, že jsi začala čističkou, protože takhle to většina lidí vnímá. Jo, to je vodní filtr, já to znám, já jsem viděla, no ale jsou levnější. Ano, filtry jsou většinou levnější. Takže tady ta filtrace je součástí procesu, ale hlavně tam jde o tu ionizaci. A ta síla a ta kvalita té ionizace, ta kvalita té vody záleží na tom, jaký ten výrobce konkrétní, jak velkoplošné desky tam dá a jaký mají povrch. Takže jsou víceméně dvě kategorie přístrojů. Přístroje, které mají titanové desky, které jsou z titanu různé čistoty. Tenhle má tu nejvyšší čistotu, jaká vůbec technicky jde zajistit, takzvaný chirurgická čistota. Tady bys mohl vlastně říct, že to má nějakou certifikaci zdravotnického zařízení, je že? Je to přesně tak a právě proto se to neprodává jinak než přímým prodejem. Protože já neznám jiný zdravotnický přístroj, medical device, který se prodává někde v retailovém obchodě. Takže proto to prodává ta firma přímo. Tobě ten přístroj neprodala Maruška, ale ten Enagic. Jsi to koupal od Enagicu, jo? Ty máš smlouvu s Enagicem. Čili tenhle výrobce to, protože to má certifikováno v Japonsku, ministerstvem zdraví a dobrého života, jak oni to tam mají nazváno, tak oni nemají zdravotnictví, tak oni tomu vydali, tomu výrobci vydali certifikát výrobce medicínských zařízení. To znamená, není to montážní závod, který skupuje po celém světě v Číně součástky, dá to dohromady a vydává to za vodní ionizátor Kangen. Nesmí. Kangen je doména, je jméno firmy Enagic. Takže toto je, pokud je mi známo, jediný přístroj na světě, který má medicínský certifikát, to znamená, proto se prodává způsobem distribuce, jakým se prodává, přes ty nejkvalifikovanější lidi, což jsou lidi, kteří tu vodu znají, kteří to pijou. Já třeba 3 roky, někdo 20 let. Takže to ještě na téma toho modelu, který si povíme potom na konci. To znamená, ano, pracujeme s tím pHčkem a co je smyslem toho pH vody, té alkalizace, je ovlivnit pH těch tělesných tekutin. A to bývá trošku kontroverzně bráno, někdo má načteno víc, někdo míň, někdo skočí do diskuse, řekne, to není pravda, to tělo si pomáhá samo a to už bychom byli v tom cyklu, jo? Takže... Tak já budu teď oponovat, jo? Dobře. Tak když vypiju prý nějakou vodu, která je třeba alkalická v nějakém procentu, tak moje tělo si ji prý stejně upraví. Mohlo by si ji upravit a zcela určitě si ji taky nějakým způsobem upravuje, protože máš nějaké vnitřní prostředí a ta námitka asi směřuje k tomu, že se ta voda okamžitě zneutralizuje, sníží se její pH díky žaludečním kyselinám. Ano. Protože projde žaludkem. Částečně ano, částečně ne. Z větší části ne. Protože pokud zachováš jednu podmínku, že tu vodu nepiješ s jídlem, teď jsem to chtěla říct, takže v podstatě nedochází k sekreci žaludečních šťáv. Ta kyselina chlorovodíková nedochází k její produkci a k tomu vstříkování do toho žaludku, protože ten mozek nedává žádný signál, že tam jde do toho žaludku jídlo. To znamená, takové asi jediné omezení, které my máme s alkalickou vodou typu Kangen, je, že ji nepijeme během jídla, před jídlem a po jídle. Stačí udělat nějakou pauzu 15 minut před, 20 minut před, půl hodiny po. Tady bych ráda dodala pro všechny, říkám to i svým klientkám, že podle ajurvédského vlastně, řekněme, jako výživového směru by se obecně nemělo pít zhruba 30 minut před jídlem a 30 minut po jídle. A je to docela, tady tímhle se řídím už právě taky nějakou dobu, řekl bych třeba tak půl roku. A skutečně mám rychleji vytrávené, nemám takový ten pocit toho plného břicha. A je to proto, že vlastně, když pijete při jídle nebo po jídle těsně nebo před jídlem, tak vy si naředíte ty šťávy, které vám v tom žaludku pomáhají jako natrávit tu potravu a potom vlastně hůř tráví ten člověk. Takže tady toto, když mi třeba Mireček řekl, s tím, že nemám pít jakoby před a po,
Říkám, ale jsem s tím úplně v pohodě, protože já to stejně nedělám. Protože stejně, když prostě jím, tak u toho nepiju. Teda až na víno. Ale to bych tady asi říkat neměla. Ale bohužel, když si dávám třeba lososka... Víno je stejně kyselý. Jo, teď jsem chtěla říct, ale když si dávám lososka večer, tak si k tomu dám, ale to bych nedala jako pití, ale spíš jako posrkávání, jenom jako kvůli chuti, jo. Ale obecně, když žijíte, tak byste u toho fakt neměli pít. A klidně si to vyzkoušejte a pak mi napište do komentářů, jak to na vás funguje. Ale já jsem skutečně zjistila, že vlastně ještě jednu věc bych chtěla říct, co ne takový, ať je to takový trošku vzdělávací tady, jo? Že vlastně proto i se máme snažit hodně jako žvíkat potravu a takhle, protože čím více dostanete slin do té stravy, tak tím jako úplně násobně vám to rychleji tráví. A vlastně to jsem se v té ajurvedy, víš, jako dozvěděla, že vlastně jsou potraviny, které kdyby neměly ty enzymy z těch slin, tak ten žaludek to skoro jako není schopen natrávit. Že vlastně ty sliny jsou opravdu jako velmi, velmi důležité k tomu, aby jsme vůbec jako správně trávili. A ještě si dovolím jednu takovou tu, že dneska už se vlastně ví, že ten obecně jako střevní mikrobiom a vůbec jakoby to prostředí střev a vůbec to trávení a všechno je jako jedna z nejdůležitějších věcí vůbec i na psychiku a takhle, je tam takový ten oboustranný transfer, že vlastně, když máš třeba špatný mikrobiom ve střevech, tak z toho můžeš mít úzkosti, deprese a takhle. A úplně stejně naopak, že když máš velký psychický problémy, tak ti to ovlivní tvůj střevní mikrobiom vlastně. Že je to oboustranný transfer, teďka se o tom vedou hodně jako velký debaty, je to prostě taky jako exaktně řešený. A je to něco, co bude určitě chybat. Ty jsi to dneska řekl krásně, že ráno si zdal kyselý zelí všechno, takže opět ty probiotika jedeš vlastně takhle a to se mi líbilo. Dobrý, to byla jenom určitě, suka taková. Určitě, toto okomentuju chviličku. Ono to funguje jakoby dvoustranně. My jsme řekli, že může být námitka, že ta alkalická voda se zneutralizuje žaludeční kyselinou, což když teda jenom piješ, tak ten žaludek to propustí, jo? Dobře. Máme tam jednu druhou záklopku, to se otevře, projede to. Prostě a čistá voda, pojďme se o čisté vodě. Ano, o čisté vodě, o jakékoliv vodě, jo? Takže i tato. A když se napiju Coca-Coli? No, Coca-Cola má úplně jiné pH. To znamená, že Coca-Cola má pH 2,5, to je jako silně kyselinotvorná záležitost. pH 2,5 z Kangenu vyleze taky, ale je to dezinfekční voda. Je to takové dezinfekční činidlo, že se s tím Japonsku čistí operační nástroje. A my to používáme jako Kangen voda pro dezinfekci. Dlaní rukou, nosohltanu a tak dále, zabíjí víry, bakterie. Ale obecně vzato to funguje prostě i naopak, že bychom mohli říct, ano, ta žaludeční kyselina se ovlivní, to její pH se ovlivní právě tím, jaká voda přijde. Čili když to zapiješ normální vodou, která má 7 nebo kyselé, tak to příliš nezředíš tu kyselinu v tom žaludku. Ale když bys to udělala vodou pH 9,5 Kangen, tak se může stát, že se ty žaludeční kyseliny naředí, pH se zvýší a nenatrávíš tak, ta dekompozice toho jídla nebude taková, jakou potřebuješ. Do tenkého střeva pošleš nestrávené jídlo. Takže právě proto se to jakoby během jídla nemá pít a to je to, co se snažím každému říkat a dodržovat to a nemám sebe menší problém, protože se mi zlepšilo trávení a to je ten můj čtvrtý bod z toho mého wellness cyklu. No, takže takhle to funguje. A ještě na adresu mikrobiomu, obrovské téma dneska, střevní mikrobiom, mikrobiota, už se neříká ani mikroflora nebo bioflora a tak dále, je to takhle. Je to super důležité pro zdraví, nejenom pro tu psychiku, ale je to takzvaný druhý mozek, máme ľudské dva, přesně, takže to je ten druhý mozek, který je s tím prvním mozkem neustále spojený tím nervus vagus a takhle to prostě funguje. To znamená, neustále dostáváš signály, to je za prvé, za druhé do mozku, za druhé tam se tvoří 70 až 80% imunity, což je super téma dneska, každý se dneska už trošku zajímá o imunitu a za třetí se tam vyrábí možná 70% serotoninu ve střevech, ne v mozku. To znamená hormon štěstí, dobré nálady. To znamená, každá nemoc začíná ve střevech a v hlavě. V těchhle dvou. A tyhle střeva a hlava jsou prostě spojeny tím obrovským nervus vagus, ten bludný nerv, se tomu česky říká. A takhle to funguje. Takže ovlivňování pH v žaludku, respektive v zažívacím traktu, v žaludku ne, ale v zažívacím traktu dál, je velmi, velmi důležité. A žaludeční, nebo trávicí trakt, je několik součástí. Jo? Tak jak se říká sliny. Ano, sliny. Tam jsou enzymy, kde se štěpí škroby, nikde jinde. To znamená, když to nepokoušeš dostatečně, není tam ten kontakt s těmi slinami, tak prostě nestravíš škroby, třeba brambora. A ještě druhá věc, abych na to nezapomněl, jak jsi říkala, dobře nažvíkat, tak tam je ještě druhý aspekt.
nejenom akože to rozmielníš, ale mozek vysíla signály do žaludku, připrav se kreci žaludečních šťáv, protože tam bude padat jídlo. To znamená, že u té vody to nehrozí. Ty tu vodu nežvíkáš. To znamená, ten žaludek vůbec nedostane žádný signál z mozku, že má neutralizovat, že má vylučovat kyselinu chlorovodíkovou a zneutralizovat tu vodu. On ji vůbec neví. Jo, takhle to funguje. To znamená, kdybys tu alkalickou vodu pila s jídlem, tak ten žaludek ten signál má, protože to jídlo nakusuješ a začal by vyrábět kyselinu a ta voda by se zneutralizovala. Jo, takže to je jenom pro vysvětlení, jak to v tom těle funguje. A pak každá část toho zažívacího traktu má jiné pH. Jo, ty části, které se setkají s patogeny, mají kyselé prostředí. To je žaludek a tlusté střevo. Ale tenké střevo je alkalické. Uh-huh, no, takže uh-huh. Tam každá část má jinou. A každá je v nějakém kontaktu s tou alkalickou vodou. Takže jestliže přejdeš, což ty teď si v tom procesu přechodu na tu jinou vodu, na tu alkalickou, tak prostě to tělo nějakým způsobem reaguje. Bude to trvat několik měsíců, taky to není hned. Několik měsíců, než se plně zadaptuješ na příjem té alkalické vody. Čili ty chuťové aspekty jsou jedna věc, ale to, jak se to v tom těle projeví, jsou druhé aspekty. A my se budeme pak na konci bavit o tom, jak to v těle funguje a co o tom říká ten, kdo tu vodu propaguje, ať už správně nebo nesprávně, jako třeba Helena Houdová. Tak já bych tady jenom chtěla dát za pravdu Marušce, že Mireček je našlapaný informacema. Já mě to tak baví ho poslouchat, já jenom sedím opět, prostě hltám ty informace, snažím se to absorbovat, pamatovat si to. Hele, necháme teď Mirečka vychladnout, on si to zase na to. Já se úplně budu stýdět mluvit teďka, protože on prostě s tou svojí slovní zásobou a s těma svýma vědomostma je úplně, úplně odzbrojit na to prostě. To vůbec ne. Maruško, hele, pojďme trošku do dívčích témat, jo? Já jsem u tebe si všimla na tvém Instagramu, že vlastně to by se hodně zlepšily, ty jsi tam ukazovala nehty, třeba vlasy, vlastně jakoby pokožka, že jo, tak ta hydratace musí jít vidět. Řekni mi něco o tom třeba, jako jak ty jsi to vůbec navnímala všechno, jako co ti to přineslo třeba a jak dlouho užíváš vlastně Kangen vodu? No tak to byla moje první myšlenka, když mi o tom vlastně Míra řekl. Říkám, aha, to by mi mohlo pomoct na pleť, protože já jsem s tím bojovala nějakých 15-16 let. Vyzkoušela jsem všechno možné, utratila jsem 10 000 za drahou kosmetiku, ať už z drogérie nebo někde prostě nějaký, já nevím, farmaceutika z lékárny. A měla jsem to takový jako nahoru dolů, občas to bylo lepší, občas to bylo horší, ale spíš to bylo horší, ten obličej, prostě je to na něm vidět, mám ho pořád jako zjizvený a... Má úplně krásný teď mám trošku make-upu dneska, přiznám se, chtěla jsem vypadat dobře. No, nicméně, takže co mi jako pomohlo už v minulosti, bylo to, že jsem vyřadila mléčné výrobky. Pak jsem přešla na rostlinnou stravu, ale pořád to jako nebylo ono, pořád prostě to akné jako jsem měla a pory a mastná pleť a tak dále. No a vlastně, když mi Míra řekl, co ta voda dělá, že to vlastně antioxiduje, že to perfektně hydratuje, že to vyrábí to pleťový tonikum, který jako vlastně nejenom, že tu pleť hydratuje, ale stahuje pory a vlastně vypíná tu pokožku. Tak já úplně jo, už se úplně těším, až to vyzkouším. No a když jsme si teda ionizátor pořídili, tak já jsem tu vodu primárně pila. Já jsem vlastně, mě to trvalo pár měsíců, než jsem si řekla, aha, teď já vlastně tady mám i to tonikum pleťový, já tady mám přírodní dezinfekci a mám tady vodu, která rozpouští tuky. No a tak jsem to začala, úplně jsem vyřadila veškerý kosmetický přípravky, veškerý čističe a peelingy a nic z toho nepoužívám. Zrovna jsem si nakoupila krabici věcí z Británie, který jsem jako dřív používala a mám toho doma asi za 3 000. Přestala jsem to úplně používat a začala jsem používat jenom tu vodu. Začala jsem vlastně používat tu vodu silně zásaditou, která má pH 11,5, která rozpouští ty tuky. Takže tím já si vlastně ten obličej jakoby odmastím, odlíčím, protože to výborně rozpouští i ty líčidla. A potom si teda pleť vydezinfikuju tou 2,5, která má ty sanitačně dezinfekční vlastnosti, ale neleptá tkáně. Teď jsem to chtěla říct, tady bych ráda jako řekla, že třeba další jeden z hejtů, co mi chodili, tak bylo, že prý
2,5, pH 2,5, že to tě spálí a 11,5, že je taky. Neřekla bych. Jo, a to je, ano, ale tam se mi ještě napadla ta Coca-Cola a myslím ten Sprite, který mají ty pH 2,5 nebo téměř. To jo, ale spálí tě pH 2,5, pokud je to chemicky kyselá, jo, rozumím, voda. To rozumím. Znamená jako silná kyselina. To tě opravdu rozleptá. Uh-huh. A když kápneš dvě kapky, tak to tady udělá díru v tom stole. Uh-huh. Ale já se před každým tou vodou klidně postříkám a nic se mi nestane. Naopak mě to vydezinfikuje pleť. To znamená, to je ta alkalizace a kyselizace, když to teď tak vymyslím to slovo. To je prostě nechemickou cestou, jo, jo. To je elektrickou, takže ono nemá ty leptavé vlastnosti. Mirečku, my pak dojdeme ještě k jednomu téma, protože třeba moje mamka tehdy si myslela, ona říkala, no já teď začnu pít tu Kangen vodu a budu si měřit pH moči. Hmm. A my jsme pak ještě došli vlastně k tomu, proč vlastně největší orgán našeho těla kůže a proč právě moč a tady to, proč jsou kyselý, aby vlastně zabíjeli všechny patogeny a takhle, že jo, tak k tomu potom dojdem, to si když tak trošku namyslí. A já bych teďka zůstala u Marušky a právě u tady tohodle, že já teda teď používám tu pleťovou vodu, že když se vlastně odličíme, se teda ještě odličuju klasicky, takže si ji potom jako nastříkám prostě na obličej, jenom si ji tak jakoby rozmažu a pak si dám nějaký krém, jo, tak jenom takhle. A že cítím jednu zajímavou věc a to je ta, že když já jsem se vždycky odličovala micelární voda, stáhnu všechny barvy, stáhnu obličej a potom jsem se šla pod vodu a umyju si celý obličej vodou, jo, prostě vždycky jsem to dělala. A v momentě, kdy jsem si nedala nějaký tonikum, a nebo jsem si hnedka nedala krém, tak jsem měla brutálně suchou pokožku. A když já udělám teď ten samý cyklus, ale na konci si nastříkám tu Kangen vodu, jakoby tu beauty vodu prostě na obličej, tak i když si dám ten krém, vlastně kolikrát zapomenu na to, si dá ten krém, nemám vůbec vysklou tu kůži. A to mi přišlo zajímavý, třeba tady tohle, jakože že tak. Tak tě nechám jako mluvit, takhle klidně pokračuji, no. Jo, no tak já jsem skončila u té dezinfekce, takže já si tu vodu vlastně vydezinfikuju, no já si to, já mám v kuchyni takovou butylku černou, v tom mám tu vodu, ona tam vydrží nějak asi týden a já s tím teda samozřejmě dezinfikuju i tu kuchyň a tak dále, takže tam vždycky přijdu, vezmu tu stejnou věc, ze kterou dezinfikuju to kuchyňský prostředí, tak si s tím vydezinfikuju ten obličej, protože jak jsem říkala, tak to neleptá tkáně. Nechám to minutu působit, pak si to jenom utřu a právě aplikuju tu beauty vodu. A jak jsi říkala s tím krémem, tak je to pravda, že to není úplně vždycky potřeba, takže já jsem si vlastně teďka, protože já prostě nemám ráda chemický kosmetický přípravky. Takže jsem si teďka vyrobila svůj vlastní krém z bambuckého másla a jojobového oleje, který jsem roztavila, nalila jsem si to do takový malinkatý krabičky nebo prostě nádobky a to si dávám právě na tu pleť, ale jak jsi říkala, nemám tu pleť tak vysušenou, abych to musela dělat pravidelně. No, někdy to prostě potřeba není, tak to neudělám. Uh-huh. A pleť se mi, já jsem právě dávala to video na Instagram, možná si ho viděla, kde jsem se jako přiznávala a ukazovala jsem, protože já tím, že jako občas něco nafotím, tak lidi to úplně jako neví, že já jsem měla takovýhle problémy s tou pletí, protože všude, že jo, make-up, hodně make-upu, potom nějaký retuš a tak dále. No a takže tam jsem se vlastně ukázala bez toho make-upu, zrovna jsem to měla fakt jako hrozný a postupně už vlastně, já nevím, za 3-4 dny už jako přítel vlastně Michal, když mě ráno viděl, tak říká, ty to máš úplně čistý, to máš úplně hebký tu pleť. Já říkám, no prostě ta voda, no. Není to samozřejmě jenom tím, že si tu vodu dávám jakoby vně, ale taky ji piju, takže prostě jsem celkově líp hydratovaná. No, protože vlastně aplikuješ dvě různé vody, jo. Hydratuješ se zevnitř, ten inside effect je prostě alkalickou vodou, ale jako tu pleť ošetřuješ kyselou vodou, to pHčko je někde mezi 4 a 6. Ještě na téma pH, ono to nikdy není úplně přesné číslo. Tam jakoby záleží na té koncentraci těch minerálů. No a ono je to třeba hodně důležité téma u té dezinfekční vody, kterou se teďka tady bavíme, to 2,5, protože to je trošku specifiku Managicu, že ten přístroj umí udělat opravdu pH 2,5, protože to je prostě základ pro to, aby ta voda mohla být prohlášena dezinfekční nebo sanitační. Na to jsou přesná medicínská kritéria a ta voda musí do 60 vteřin zlikvidovat 4 nejtěžší typy bakterií a vírů. Uh-huh.
Mm-hmm. No, a ona to dokáže. To znamená, ty jiné přístroje jiných výrobců to nedokážou, ale oni to přesto deklarují, že mají dezinfekční vodu pH 3.0. pH 3.0 není dezinfekční voda. To musí být 2.5. Jinak by to ty japonské nemocnice nemohly používat na sanitaci operačních nástrojů, protože na to je nějaký přísný sterilizační protokol. Jo? Takže to je opravdu jako medicínský přístroj v tomto směru. Právě se divím, že jako by stačila jenom ta voda, protože co já vím, tak i třeba u nás na klinice, tak to prochází třema cyklama nějaký jako té sterilizace. Horkou párou, že? No, jako teplotou. No, jo? No, tahle ona zabíjí při normální ambientní teplotě, ona zabíjí tím svým působením ty samé bakterie, které zabiješ tou sterilizaci při 100 stupních nebo více. No, takže proto je to jakoby medicínský protokol a proto toto je medicínský přístroj. Takže se no ještě nějakou, tady vidím, že je tady něco testováno, něco v USA, tak to je co za značku? To je takzvaná Water Quality Association, to je asociace, americká asociace ve Spojených státech, která certifikuje vodu jako vysoce kvalitní a vysoce prospěšnou. To znamená, ten, kdo tu certifikaci obdrží, tak jeho produkt splňuje ta přísná kritéria na vodu, kterou můžeme nazvat zdravou do uvozovek nebo prostě tělu prospěšnou a hlavně čistou, nezávadnou. Tenhle výrobce má takzvanou zlatou pečeť, ten Golden Seal, tady této asociace. Myslím si, že je jediný, nevím to jistě, z té celé řady výrobců jiných, ale tenhle to má. To znamená, je to jakoby ruku v ruce, jde ten medicínský certifikát z Japonska, což je nejtěžší certifikát na světě, málo která firma ho dokáže získat, a to americké hodnocení té asociace na kvalitu vody. Jo? Jsou nějaké, ty voda je regulovaná, má nějaké předpisy, například podle německých zákonů pitná alkalická voda může mít maximální pH 9,5. Ano, takže to je to, co pijeme my s Maruškou, a to je to, co ten přístroj vyrábí. Větší vodu už nedělá, vyšší vodu nedělá, s výjimkou toho 11,5, to je super alkalické vody, ale ta není pitná, to je ta jakoby užitková na ty rozpouštění tuku. Mně vlastně celou dobu chodil jeden článek z Institutu pro moderní výživu, nebo Institut zdraví, nebo teď nevím. Moderní výživy, tak nějak. Jo, a kde vlastně furt je jeden na ten samý článek s tou paní Houdovou, která prostě to trošku nešťastně prezentuje. Tady bych znovu řekla, že paní Houdová to takhle prezentuje sama za sebe a Kangen s tím nemá absolutně nic společného, protože je zvláštní, když vám přijde prostě 30 zpráv, že seš jako magor, protože Houdová to prodává jako léčivou vodu a takhle. A my dneska víme, že ono je to srandovní téma s tím léčením. Jo. Vemte si, že vy dneska nemůžete dát na prodej bylinek a bylinných čajů označení léčivé. I když vlastně naprosto veškerý farmaceutika vychází z těchto bylinek, vlastně, ba naopak jsou ještě kolikrát horší, protože jsou to synteticky vytvořené ty věci, ale jsou inspirované tou přírodou, že jo. A že přesto já třeba už taky opravdu dlouho, až na nějaký třeba, když jsem měl fakt jako zánět zubu, protože jsem měl nějaký problém, tak jsem ty antibiotika bohužel musela brát. I když možná jsem nemusela, ale asi jo. Tak se léčím teda, jestli se to tak dá nazvat, jenom bylinkama. Jenom jako zázvorem, česnekem a prostě právě mám čaje, ajurvédské čaje a takhle. Ani tyhle věci nesmí být označeny jako léčivý. A právě myslím, že tady ta paní to označuje jako léčivou, proto ani ten přístroj jako nemá žádnou jako léčivou, já nevím, jak to říct, označení, jo? Tak jenom, aby jsme měli vyřešený to. Určitě, jo. Já to ještě komentuju. Řekli jsme, že to je jakoby medicínské zařízení, čili medical device anglicky, což je dáno tím certifikátem, protože to japonské ministerstvo zdraví tohle takto certifikuje, tak jako rentgenové přístroje, CT, NMR a tohle všecko má nebo nemá statut medical device. A pokud má, tak se může použít na léčení. Ale protože výstupním produktem toho léčivého přístroje je voda, kterou můžu a nemusím považovat za léčivou. No, já to osobně jako neříkám, já jenom říkám, že ten přístroj vyrobí vodu, která ti pomůže v těle nastavit a udržet tři základní rovnováhy, které potřebuješ, tu homeostázu, takže dostat tě z té nerovnováhy, z té dysbiózy v tom střevním traktu. To je rovnováha kyselin a zásad, čili chemická, rovnováha protonu a elektronu, to je prostě elektrická rovnováha, člověk funguje jako baterka, a rovnováhu antioxidantů a oxidantů, neboli volných radikálů.
Já bych se chtěla teďka dostat ještě ke dvou věcem. Jedna je uzemnění, o které si hodně, o tom bych chtěla, že to ještě rozebereš, a pak ty antioxidačním vlastně vlastnostem tady tohle. A k tomu bych jenom ještě řekla, že já jsem první 4 dny, kdy jsem pila tuhle vodu, to jsem vám ani myslím neříkala, tak já jsem se ráno budila úplně mokrá. Úplně spocená. Mm-hmm. Úplně jak nikdy. Prostě se to nepamatuju úplně. A prostě si říkala, co se prostě děje, jo? A vlastně ještě teď zpětně si říkám, jestli to i nemělo vliv tady ta voda, že jsem to začala, protože vůbec jako nevím, co se dělo. A teď už jsem úplně v pohodě, se mi to ustálilo i mám pocit, že jako dobře spím, prostě všechno super, ale jenom takhle. Mm-hmm. Ty jsi mi Mirečku vykládal totiž o uzemnění. Vlastně jsi mi to popisoval, že dneska je i docela trend chodit bosky a že je to právě pro to uzemnění, vlastně jako být tom kontaktu, vysvětlovat to i na těch zásuvkách, jak vlastně všechno. Ty jsi mi aj říkal, že máš uzemňovací podložku v posteli a popiš mi prosím tě tady tenhle princip toho uzemnění, jako možná obecně, zkus to vzít jako obecně a pak to vztáhni třeba k té vodě. Uzemnění, velké téma. Teď to začíná být trendem, to znamená vracíme se tam, kde jsme byli. Jako lidstvo vždycky chodilo bosky. Protože takhle prostě to tělo je vymyšleno. I ta kůže na chodidlech je úplně jiná, je podstatně tenčí než kůže na zbytku těla a má údajně 200 000 receptorů. To znamená, že zprostředkovává signály do mozku ze země, s kterou jsme prostě chtíc nechtíc spojení. Nejsme na zemi jenom, když letíme letadle, jako, ale jinak jsme na zemi. A to znamená, že dostáváme nějaký vzkaz z té země a ten vzkaz má elektrickou podobu. Má podobu prostě elektronu. To znamená, že průnik elektronu do tvého těla, pokud stojíš bosky venku, je přirozený, fyziologický a normální zeměpisný úkaz. Prostě ta země sálá elektrony ven. A je na tobě, jestli je do těla chceš dostat a jestli je dostaneš, nebo ne. To znamená, že když si vezmeš boty s podrážkou, takže prostě uděláš izolant mezi tou zemí, mezi těmi elektrony, tím donorem těch elektronů a mezi svým vlastním tělem těmi receptory, které jsou schopny přijmout. Tak to odřežeš. A to je to, co se stalo s vynálezem podrážek. Takže v podstatě to, co se změnilo v lidském těle vevnitř, v těch rovnováhách, tak se začala měnit ta druhá rovnováha z těch tří, co jsem říkal. Ta elektrická rovnováha. Předtím jsme neměli tyhle zářiče, tyhle mobily a ty obrazovky, to jsou všechno zářiče protonů, kladných částic. Čím víc dostaneš do těla protonu, tím je to horší. Tím se cítíš hůř, je ti špatně, prostě špatně se ti dýchá. Protože o to míň máš elektronu. Takže principem uzemňování je jenom se vrátit k tomu, co tady vždycky bylo. Že prostě budeš chtít dostávat do těla elektron. Takže příznivci uzemňování jsou ti, kteří chodí bosky. To jsou ti barefootisti, kteří prostě to vědí. Tak se chtějí izolovat. Není to proto, že nemají na boty. Ale prostě proto, že se chtějí izolovat, chtějí se prostě v podstatě, když to teď řeknu, antioxidovat tím elektronem, protože Maruška pak probere tu antioxidaci a to je prostě to nejdůležitější na té vodě, protože to má ten největší dopad na to tělo jako celek. Jo? Ale ty můžeš v podstatě elektrony dostat zcela zdarma, když se půjdeš na 25-30 minut ven postavit na nějaký vodivý povrch, pokud možno hlínu, trávu a ještě k tomu, když to bude vlhký, anebo na pláž. Takže proto třeba je super izolace prostě na izolace antioxidace na pláži, když prostě chodíš, ta země září ty elektrony, které ty nevidíš, ale oni tam jsou a je to ještě vlhké. Takže třeba každý si to umí představit, jak to vypadá před bouřkou a po bouřce. Prostě před bouřkou je takzvaně dusno. Všichni se dusí, protože ta koncentrace těch kladných protonů je obrovská a je strašně málo elektronů. Ale jestliže dojde tomu, k té bouřce, k tomu kontaktu vody se vzduchem a tomu tření, tak to je ta ionizace, které dochází v ionosféře, taky nahoře, jo? Takže takhle to funguje a vlastně najednou jako se skvěle dýchá. Nebo se ti bude, protože najednou jsou tam ty elektrony, úplně skvěle se ti bude dýchat u splavu, u vodopadu, u fontánek, proto mají být třeba v domě fontánky a takové věci. To je nic jiného, než přírodním způsobem vyráběná minusová elektřina, když to tak řeknu, elektron. A ten stroj tohle dělá. To je princip elektrolýzy. To dělá každý ionizátor, protože je to ionizátor. No. Já bych jenom řekla, že mám teda doma ionizátor, mám ho i v salonu. Mám, myslím, Ioniker, se to jmenuje takový ten nejznámější. A že, protože mám kocoura, tak mám zavřený dveře do obýváku, protože by tady všechno zničil.
A je neuvěřitelný, když, protože ten ionizátor jede furt toho vzduchu, že když otevřu ráno dveře do toho obýváku, tak normálně mám pocit, že jsem v lese ráno po dešti. Že fakt normálně úplně vždycky přijdu do toho obýváku, super nadechnu a říkám, tak to je fakt jako úžasný. Tím bych jenom chtěla vám dát takovej tip, že pokud můžete, nebo máte jakýkoliv respirační problémy, nebo vaše děti a těch případů, kdy právě tyhle ionizátory vzduchu pomáhají těm dětem, když mají nějaké problémy, tak se na to určitě mrkněte, normálně koupíte to všude, třeba v Datartu i takhle. Myslím, že právě ten Ionicare je takový jako nejznámější, ta čistička vzduchu stojí něco na 90 metrů čtverečních kolem 3800 nebo tak nějak a je to fakt super věc. Jednak to, jednak ten efekt je tam ještě, že to vyrábí ozon, jo? Takže ono vlastně ten takový ten pocit toho přírodního ještě je, a ozon má dezinfekční vlastnosti. A když přijdeš do autoservisu v době korony, tak ti vystříkají auto ozonem. To je prostě dezinfekce, zabíjení bakterií a víru. Ale zpátky ještě k tomu uzemňování, takže já se teda aktivně snažím uzemňovat jednak přes den při práci s počítačem, protože ten emituje ty protony na mě, takže mám na zemi prostě podložku, která je zapnutá do elektrického bodu, ale do toho nuláku, do toho zdroje, ne té elektřiny, ale toho minusového elektronového proudění. A v noci teda, jak říkáš, spím uzemněný, mám takové uzemňovací prostěradlo a to jako mě slouží k tomu, že mě uzemňuje, to znamená třeba když to na sobě zkouší lidi, kteří mají migrénozní stavy, kteří mají prostě návaly horka, tak najednou zjišťují, že jenom jim chyběly elektrony. Prostě oni se vystavili do toho protonového mraku a jako jsou vlastně jakoby na tom tak, že oni mají tu disbalanci prostě obrovskou. Stačí jenom změnit poměr protony, elektrony a vyvážit to tak, jak je v té baterce plus minus. Takže to je smyslem toho uzemňování. No a ta vlastně ionizace nastává tady tím, to, co Maruška teď řekne, prostě o těch elektronech. Znamená, ta voda je obrovským jakoby zdrojem elektronů, protože projde, tam se stane ta bouřka. To, co jsem říkal, ta bouře venku, je vlastně bouře v tom přístroji. Kontakt vody s elektrickým proudem, to vše. Takže to je vlastně princip bouřky. Takže ten kangen, to slovo kangen, to je z japonského jazyka, z japonštiny, znamená to návrat k původu, návrat k originálu. Aha. Čili k těmto původním, to není anglické, ale japonské slovo. To znamená, že proto je to patentované vlastně ochranná známka firmy Enagic. Jo? Takže ta kangen voda je vlastně návrat, taková voda, která se vyskytuje originálně někde při takovémto fyzikálním jevu. Ale faktem je, že ona se víceméně vyskytuje s těmi vlastnostmi, o kterých tady hovoříme, v takzvaných modrých zónách. Těch modrých zón je 10, 11 možná po celém světě v různých lokalitách a je tam zajímavé specifikum, že v těch modrých zónách se lidé dožívají jako velmi vysokého věku, takového toho normálního věku, jak jsme údajně naprogramovaní. Jsme údajně naprogramovaní na 7x doba dospívání. A doba dospívání u člověka je 18 až 20 let. To znamená, že jsme nastaveni na 120 až 140 let. A v těch, což se zdá jako sci-fi, tady v 70. všichni jsou churaví, no protože máme v těle kyselost, máme tam protony a máme obrovské množství oxidantů v těle. Takže no, ta voda dělá proti těm třem věcem. Jo? A hlavně jsme jako v permanentním stresu. Že? Tak, který... A ten oxidační stres je jedním z velkých faktorů a z velkých prostě boostrů tady toho, čím víc jsi ve stresu, tím víc máš těch kyselých částic a takhle. To je obrovská prostě lidské tělo. Každá buňka je obrovský konglomerát složitých věcí. Nelze se na to dívat úplně jednoduše, úplně černobíle. Jirečku, já se bojím, že potom, co jsi řekl, že lidské tělo je nastavené třeba na 100, 140 let, takže tenhle pořad úplně ztratil hodnotu, že to si zdovolil moc. Že tady končí veškerá tvoje odbornost, alegrace, prostě skončili jsme to už. Ani se na to nedívejte. V těch údolích, nebo v tom Hanza údolí a tam, kde jsou ty modré zóny, tak jako ne všechny, protože jedna je třeba v Kalifornii a tam se ti lidi takového jako věku asi nedožívají, ale v těch modrých zónách tohoto typu, jako jsou himalajské oblasti, tak jako ti lidi mají společných faktorů strašně moc, ale mají úplně jiný typ práce, jiný typ pohybu. Ale hlavně jsou to sociální jako společenství, že ano, jsou ale komunity. Jako na téma vody, tak tam prostě bylo zjištěno, když se zkoumalo, jestli ty modré zóny nemají nějakých víc společných kofaktorů, tak se zjistilo, že oni mají zajímavou vodu, že oni mají strukturálně jinou vodu. Na to téma jsme se bavili o struktuře molekul a ještě se hovoří o prostorovém uspořádání.
hýbání těch molekul. Mm-hmm. A v těch modrých zónách se té vodě říká hexagonální voda, což je vlastně šestiúhelník, takže ty molekuly se v té přírodní vodě dokážou poskládat do nějakého pravidelného tvaru šestiúhelníku, tak jako je včelí plást. A ten šestihrán je braný jako logická, ta nejlepší pro biologický organismus, nejlepší možná struktura. To znamená, že když by byla voda šestihraná, což je typicky třeba zmrzlá voda, bývá šestihraná, tak tahle voda má lepší průnikové schopnosti, než voda jinak uspořádána, třeba pětiúhelníková. Jo? Takže ten stroj se vlastně pokouší o takovou i tu restrukturalizaci toho prostorového obrazu těch vodních molekul, jak oni se pohybují vedle sebe v tom klastru. No? Takže ty modré zóny jsou jako zajímavá věc. Jedna z nich je třeba Okinawa, japonský ostrov v Tichém oceánu, odkud pochází majitel této firmy a která je brána jako super čistá zóna. Takže tam se třeba pěstuje kurkuma, přírodní biologická kurkuma, což je další produkt tady této firmy. Ta firma má ionizátory vody, sprchu pro bezchlorové ionizované sprchování těla a kurkumu vysoce odolnou kurkumu nebo vysoce efektivní účinnou kurkumu, asi jeden z pěti nejlepších antioxidantů, ajurvédská medicina, čínská medicina, tisíce let zpátky, která takhle funguje. Takže ta firma se věnuje nejenom ionizaci vody, ale takovému tomu wellness. Prostě využívá ty tradiční znalosti, opravdu tradiční, čímž nemyslím 50 let, ale myslím tradiční, tisíce let. To jsem vždycky říkala v některých těch, jak oni mi říkají něco, že právě jakože nějaký tradiční medicína. Já říkám, tyjo, jakože antibiotika nebo něco, že tohle je tradiční medicína. Říkám, jako, víš, jako prášky, jakože vlastně to je tradiční medicína. Říkám, tyjo, tradiční je zázvor, česnek, jak prostě jako právě byliny a tady tohle to tady něco, nebo půsty. Půst je tradiční medicína, tím se tady léčí tisíce let lidí prostě a funguje to. A takhle. Skočím se na záchod. my jsme tady vypadá tu sklinku a potom se budeme bavit na téma antioxidace. To bys mohla říct něco ty. No a pak bych to tak nějak už pomalinku, ať je to vstřebatelný pro lidi, ať z toho neděláme 3-hodinový podcast, tak si připravte, co byste ještě jako takhle chtěli jakoby sdělit. A uděláme Helenu Houdovou a ten biznisový model. Rozhodně uděláme Helenu Houdovou biznisový model a potom bych ještě ráda rozebrala témata vodivosti vody, to si ukážeme, já vám potom tady vezmeme kameru do kuchyně, ke Kangen přístroji, ukážeme vám, jaká teče pH voda z kohoutku, tady třeba v Opavě, konkrétně na Olomoucké ulici, podíváme se, jak přesně umí upravit pH Kangen přístroj, změříme si nějakou jeho elektrickou vodivost, oxidační potenciál a takové věci, jo? Jsem dobrá, že? Jsem to řekla, sama čumím. Tak jo, hned jsem tu. Jasně. Ty brdě, já se počuval asi. No já taky jsem se tady úplně krutila už. No, příjemné prostředí, je to bylo fajn. Pořádí vám tam na ty výstupky, na tom. To máme tak, taky doma, ale maličký, jo? No. Míša to mě tam tak inspiruje, protože vlastně takový byl ten válec, co jak jsem přišel do toho crossfitu, jak mě tam na to položil a to bylo tak tvrdé, že to bolí. To. Na co nesmím zapomenout při antioxidaci? Prostě v podstatě elektron, OH-, jo? To znamená ten mínus, to je ten donor, ten dárce toho elektronu volnému radikálu, což je vlastně nějaká látka, která ztratila jeden elektron a tím se stala nestabilní. Jestliže má ta látka většinou 8 elektronů, párový počet, tak je stabilní. A ten vlivem toho oxidačního stresu, špatné stravy, zakyselování, se těm látkám v těle se ztrácí jeden elektron. Oni ho ztratí. A on jim chybí, oni ho chtějí za každou cenu získat zpátky. Čili začínají škodit. Když jim jeden elektron chybí, tak začínají škodit, začínají hledat, jak by se jakoby dobili tím elektronem. Takže je třeba, aby přišel na pomoc antioxidant, dárce jednoho elektronu. A to je právě ten molekulární vodík H2. To H2 je molekulární vodík, který on nese na sobě ten elektron a on ho předá tomu volnému radikálu a v tom momentu volný radikál přestane škodit. To je za prvé. Za druhé, vodík je teda ten selektivní, to znamená, že pracuje jenom s těmi škodlivými volnými radikály, protože ne všechny jsou škodlivé. To je třeba říct, protože lidi si myslí, že volné radikály jsou všechny.
takovýmto způsobem. A to je ten největší, vypíchni to, že to je ten největší vlastně efekt, benefit vlastně ionizované vody. Takovýmto způsobem. Tak, dost pomluv, Tereza je zpátky. To bychom se nedovolili. To je v pohodě. Jsem zvyklá. Ale tak jo, Tereza je zpátky ze záchodu. Takže pojďme na to, antioxidace, to je vůbec takový téma, že jo, prostě dneska chceš všechno, tě antioxiduje vlastně káva, zelený čaj. Já jsem třeba, nevím, jestli teda jako mi to potvrdíte, ale prej káva má mnohem více antioxidantů, než třeba ještě zelený čaj, jakože je velmi antioxidační a takhle, ale na druhou stranu velmi dehydratuje, že? Odvodňuje a takhle. Nicméně já ji miluju, takže... Mám smůlu, prostě pít budu. Aspoň piju tady dobrý espresso. Takže, Maruško. Jste nechali to nejlepší nakonec? No jasně. Jak je to s tou kávou a zeleným čajem? Poměr těch antioxidantů nevím. To se přiznám. Piju oboje zřídka, respektive dám si jednu kávu denně. A to je všechno. Pokud jde o antioxidační vlastnosti kangen vody, tak vlastně vlivem elektrolýzy, jak jsme už říkali, tak ta voda se vlastně dělí na dvě, když to řeknu úplně zjednodušeně. Jedna je nabitá protonama, druhá je nabitá elektronama. Ta voda, která je nabitá elektronama, tak to je vlastně ta voda, kterou konzumujeme, která má ty rozdílný pH od 8,5 po 9,5. A ta vlastně vychází tím horním vývodem. Ten jsem úplně vypla. Dá se to změřit počet těch elektronů, dá se to změřit tady tím ORP metrem, který jsem si tady přinesla. Super. Tahle ta věc měří takzvaný oxidačně redukční potenciál, čili potenciál redukovat oxidační stres. Oxidační stres je v těle způsobený působením vzdušního kyslíku, kdy vlastně v těle vznikají volné radikály. Ráda bych ještě řekla, že volný radikály, ne všechny volné radikály v těle jsou škodlivý. Některé volné radikály si tělo vytváří samo a pomáhají nám bojovat proti virům, patogenům a tak dále. Nicméně volné radikály vznikají taky špatnou stravou, stresem, zakyselováním a to jsou právě ty škodlivé volné radikály, které je potřeba neutralizovat. S tou neutralizací pomáhají ty elektrony, protože vlastně volný radikál je jakoby látka, která ztratila jeden elektron. A aby mohla jako fungovat, tak ho potřebuje zpátky. Takže ona hledá nějakýho dárce. A tím dárcem je právě ten molekulární vodík, selektivní molekulární vodík, který je selektivní proto, že dokáže vyselektovat nebo rozpoznat, který volný radikály jsou škodlivý a který ne. A neutralizuje pouze ty škodlivý. Skvělý. Hele, můžu se zeptat, co ano. To je vlastně jako za přístroj? Je to přístroj, který měří... Když to řeknu úplně jednoduše, jestli je voda kladně nebo záporně nabitá. Protože ve chvíli, kdy je voda kladně nabitá, obsahuje hodně protonů, tak oxiduje. A ty nechceš, aby tě voda nebo cokoliv jiného oxidovalo. Ty chceš, aby tě to antioxidovalo. Jasně, jasně. Říká se tomu redoxní potenciál, jo, redox. Jo. Ne, já jsem jako z kama je ten přístroj, nebo takhle, víš? Tohle ten přístroj je z Ameriky, od American Marine. A je to profesionální přístroj, který lze zakoupit na internetu, není to úplně nejlevnější záležitost, ale potom jsou tady takovýhle jakoby jednodušší. Takový jednodušší. Jo, to znám. Ten je spojený s pH metrem, tenhle měří ORP a měří pH. Já jsem kdysi pěstovala rostlinky a tak jsem měla pH metr a EC metr, takže tady tohle poznávám. Ale to je za mě dávno minulost. Měří se to v míry. Ale jak jsem to viděla, jsem si hned vzpomněla. Je to úplně jednoduchý, udává se to v milivoltech a spočívá to v tom, že ty vlastně vezmeš tady tu věc, která vypadá jako tuška, tam je čidlo, počkej, já to musím odšrobovat celý, tady je čidlo, ty to ponoříš do vody nebo do nějaký tekutiny, kterou chceš změřit, o který se chceš dozvědět, jestli tě oxiduje anebo antioxiduje. Dobře, jenom vám chci říct, že teda na konci tohohle videa, no možná, že už to tady někde poběží potím, ale možná, že to dám spíš na konci videa, bereme kameru, jdeme do kuchyně a všechno vám to takhle jako exaktně ukážeme. Stejně jako na tom videu ukážeme i ty přístroje, ať se případně na ně můžete podívat, ověřit si je. Já bych byla totiž opravdu ráda, kdyby tenhle podcast jednou provždy
rozlousklo ty nesmysly, které se šíří českým internetem o Kangen vodě nebo Kangen přístroji. Super, skvělý. Takže to jsme si vysvětlili, řekněme ten... Já k tomu dodám ještě, což je asi pro dámy hodně důležité, že oxidace rovná se aging, jo? Stárnutí. To znamená, že antioxidace rovná se anti-aging. Takže to vlastně na buněčné úrovni funguje s procesem stárnutí buněk, který je přirozený fyziologicky, ale dá se ovlivňovat. Čili vlastně se tou antioxidací dá ovlivňovat rychlost stárnutí buněk. My neovlivňujeme jejich reprodukční proces, protože oni jako existují, nějakou dobu žijí a pak se reprodukují do nové buňky, ale to, jaká buňka z té první vznikne, je záležitost x faktorů různých a mezi ně patří jako způsob hydratace a elektrický proud. No, to znamená, že je, a to už trošku zabíháme do těch pseudoléčebných záležitostí, pro ten proces toho léčení těch buněk je podstatné to elektrické napětí. A tady se strašně moc diskutuje o tom, že se říká, že já nevím, zhoubná buňka musí být takové makové prostředí pH, třeba kyselé, a musí mít kladný elektrický potenciál. Většinou to tak je, že když tam jsou ty protony, tak to není dobře. Ta zdravá buňka potřebuje mít ty elektrony. Takže když jsme se bavili o té schopnosti pronikat tou mikroklastrované vodě, tak ona proniká tou buněčnou membránou, tím akvaporinem jako snadněji, právě proto, že má menší fyzickou velikost, ale taky má ten minusový elektrický náboj v těch milivoltech. Je zajímavá knížka, kdo si budete chtít přečíst, se to jmenuje Healing is Voltage, jakože opravdu to léčení je o proudu, o elektrickém proudu. Jo, tak já si myslím, že jako tohle jsou takový témata, o kterých se moc nemluví, ale jako všichni víme, že celý náš mozek je vlastně jeden jako elektrický nějaký prostě jako záležitost. Každá buňka je že plus vlastně mínus. Všechno tak. Je to tady tohle, že je to taková energie, která nejde vidět, že jo, to je jako vždycky první. Ano. Jak někdo mi říká, že energie, víš, jako ty nevěř na nějaký energie, já říkám, ty už jsi někdy viděl elektřinu? To je dobrý ne, jako, argument. Jako víš co, neviděla elektřinu, ty vole, přesto víš, že ti to svítí, vaří ti to, máš z toho teplo, funguje na tom ten tvůj telefon, ale přesto s tu kouzelnou zázračnou elektřinu vlastně nikdy neviděla, že jo? Tak někdo řekne, jako, že viděl třeba blesk, jako říkám, super, tak někdo třeba vidí auru, já nevím, prostě chápeš, ale jako, víš, že ji nevidí, že jo, přesto na ní všichni věříme. Takže tak, Jirečku, co bychom ještě řekli o Kangen přístroji, o Kangen vodě, co? Obecně. Jaké máš třeba zkušenosti, jak to třeba pomáhalo lidem, kterým jsi to třeba prodal? Řekni mi nějaký příběh. Mám jakoby dvě skupiny lidí, jo. První, který jsem v životě neviděl a na základě nich jsem se učil těsně poté, co jsem se Kangen dozvěděl, co jsem se seznámil a poté, protože potom pokračuju dál, to je ta většina těch mých poznatků, pak jsou moje osobní poznatky a pak jsou poznatky osobní mých klientů, kterých jakoby mám několik desítek. Takže obecně vzato. Většina lidí reaguje na změnu vody ihned. To znamená pocitově, nějaké jiné pocity, sladkost, větší chuť, nebo se začnou projevovat nějaké příznaky detoxu. Třeba průjem. Já, nebo to třeba moje pocení? To pocení, jo? To znamená nějaká termika v těle, jo? Že bych chtěla říct, že teda ne úplně jako průjem, ale pozorovali jsme to i s mámou, že ty první dny jsme to měli takový jako trošku inačí. Určitě, no? Je to tak, ta konzistence se mění, protože vlastně v tom mikrobiomu jsou desítky tisíc, někde se říká 35 tisíc druhů bakterií, které jsou ve třech skupinách takzvané dobré bakterie, takzvané špatné a neutrální. A ta voda, ty neutrální se přiklánějí na stranu dobrých nebo špatných. Takže i typ stravy ti podporuje. Dobré, to jsou ta probiotika, prebiotika, jasně, ty takzvané dobré bakterie a nesvědčí těm špatným. A stejně tak se chová ta alkalická voda. Ona jako svědčí životu těch dobrých bakterií. A ty neutrální přiklání na tu stranu těch dobrých a ty špatné bakterie, ty jako se v tom zrovna nemusí v tom prostředí. To je ono. To je prostě ten proces, který jasně třeba nastává a cítíš to. Takže ty poznatky jsou, měli jsme průjem třeba. Jo. Trvalo to 3 dny, 4 dny, pak se to ustálilo. Další poznatky, cítil jsem energii. Cítil jsem hodně energie. Dokonce mi to někteří říkali, že byli jako takzvaně nabustováni, jako úplně jako, že to cítili. Já třeba takový typ nejsem, já to necítím, ale třeba když se zkoumal vliv, způsob vstřebávání Kangen vody do těla, tak se zjistilo, že do 60 vteřin i v mozkových buňkách. No já co musím uznat teda, co ty jsi mi totiž tehdy říkal, že ráno se napiješ a necítíš, jako, že by ti blunikala voda v žaludku, což jako zvláštní,
nějak jsem nad tím neto, ale člověče, já si pamatuju, že když jako jsem pila nějakou nové vodu, měla jsem žízeň, jsem se napila a cítila jsem fakt dlouho jako v žaludku tu, takové to jako, tyjo, to jsem se fakt jako přepila, jo. A člověče, na to, kolik piju teďka tý kangen vody, tak tohle vůbec jako nevnímám. Je to právě proto, že jakoby z hlediska hmotnosti a objemu té vody, kterou v té skleničce vypiješ, tak ne všecka se ti dostane do toho takzvaného břicha, to splouchání břichu. Ona je distribuována okamžitě do těla, čili už tady z té části prostě okamžitě jde do toho mozku, aby tam byla do těch 60 vteřin. A pak projde vnitřkem těla a dostane se až do kůže zevnitř, na tu dermis stranu, během 10 minut. To znamená, že ta, ona tě rozpenetruje a ono ti tady zůstane strašně málo. To znamená, tam jakoby není, co by šplouchalo. No? A jak já říkám, já ráno piju litr, takže skleničku za skleničkou, takže poměrně hodně té vody tam dám a stejně to necítím. Takže ten pocit tam není. A to je to, co mi lidi potvrzují. Šplouchání břichu není. Jo? Za další, obézní lidi začali pozorovat ztrátu tělesné hmotnosti, úbytek, aniž se zasloužili takzvaně něčím jiným. A já se jenom odbočím k tomu tématu tady té knihy. Já jsem se s tím tématem seznámil před 10 lety, ta zásadotvorná strava, dokonce tady se píše léčení stravou, zázračné léčení. To je drzá kniha. Napsat si dneska léčení stravou, taková drzost. Ale to snad vůbec jako nemají žádný respekt vůči farmaceutickému průmyslu. To je nestydaté. Já myslím, že bychom měli ukončit tenhle podcast. Už jsme tady použili dvakrát slovo léčení. A já si myslím, že ta autorka té knihy musela mít teda hodně silný důvod, proč to takhle otitulovala. A ten důvod je, že jí ta moderní medicína alopatická řekla, máte terminální stádium rakoviny, vyřiďte si svoje věci a rozlučte se s tím. Ona žila dalších 20 let. Ona neposlechla lékaře a neumřela. Musí být hrozně naštvaný ten lékař. Ona je sama lékař, jo? To znamená, že se v tomto zorientovala a ona řekla, co ještě můžu ztratit. Takže se přehodila na alkalickou stravu, díky tomu přežila, rakovina zmizla a ona žije dál a má institut v Americe, teď už samozřejmě nežije. Ale já jenom na svoje téma. Christine Nolfi je z Dánska. Christine. To znamená na moje téma, jenom krátce odbočím. Já jsem sám na sobě pocítil účinky zásadité stravy během druhého týdne, kdy jsem před 10 lety byl 2 týdny na zelenině, což je alkalická strava, alkalizující strava. A já jsem na konci druhého týdne zažil něco, čemu můžu říct silný detox, který jsem poznal prostě strašně jednoduše. Běhal jsem na záchod, že jsem se nestačil ani vracet a divil jsem se, odkud to jde a zhodil jsem 8 kilo. Během v podstatě 14 dnů. To znamená, to byl pro mě ten první krok k alkalizaci těla pomocí vnějších vlivů, jako je strava, před 10 lety. Takže já to mám na sobě sám odzkoušeno. Teď 2,5-3 roky alkalizuju ještě k tomu prostě tou alkalickou vodou a nemám nic jiného než pozitivní sledování sám sebe a pozitivní výsledky. A zpátky k těm lidem, které já sleduju po celém světě, čili obezita jde dolů, vysoký krevní tlak jde dolů, hladiny cholesterolu jdou dolů. To znamená, na to jsou i studie, ale to vychází většinou z osobního pozorování. Zrovna ten cholesterol se přece už jako ví, že zrovna zvýšený cholesterol u žen je spíš jako k dobru, jo? Že je to takový celý jako s tím špatným dobrým cholesterolem, to je taky už jako takový nějaký jako ten. No, to je téma na jiný podcast, no, na odborníky, já tam vůbec nepatřím. Hele, já ti tady skočím do řeči a prostě bych se tady nechala inspirovat Jardou Duškem. Otevřela jsem knihu na jedné stránce a to se mi hrozně líbí, protože já sama. Jste určitě si všimli, že tady na kanálu je video o půstu. Moje zkušenosti s půstem. Půst je tady přirozený prostředek uzdravení. Já myslím, že bychom to měli rituálně spálit tu knihu, protože jako říct dneska o půstu, že vás uzdraví, já myslím, že bohužel. Přesně tak. Promiň, jo. Povídej. Jo, takže tohle, takže to už jsou takové trochu medicínské aspekty, no a důsledek je toho, co ti lidé říkají, asi takový, že oni si dovolí veřejně tvrdit, a zase si něco dovolují, že prostě oni nemají 23 léku, ale mají třeba jenom 2. No. A to k údivu svého lékaře. To je nestydatá drzost. Já si úplně vidím toho lékaře, jak se dívá naštvaně. Nejenom, že ho neposlechla a neumřela, jako jo, ale že prostě ještě třeba odmítne ty léky. Prostě ta drzost, jako jo, toho pana doktora prostě neposlechnout, jo. A to je to, že ti lidi přestali ignorovat to jedno slovo, které by tu mělo padnout jako možná jedno z nejdůležitějších, a to je to sebeuzdravování. Prostě jestliže jsem tady hovořil o 3 rovnováhách, které díky té alkalické vodě nějakým způsobem se ti
postupně daří jakoby nastolovat tu rovnováhu. Celé zdraví buňky a celého těla je o rovnováze a všechno v životě je o rovnováze. Takže jestliže ta voda takovýmto způsobem mění to prostředí chemické, elektrické, antioxidační, pak není divu, že se dostavuje normální funkce buněk. A jedna z definicí nemoci je nefunkční buňka. Takže já jsem ti teď chtěla říct, že v momentě, když mluvíš o uzdravení, tak tím připouštíš to, že jsi nemocný. Jakoby, jo? Že vlastně, já jsem se třeba jako nemocná nepřipadala, když jsem si to, ale rozhodně jsem věděla, že je spoustu věcí, které můžu zlepšit. A to vnímám takhle, jako, že mohla jsem zkvalitnit svůj život. A věřím tomu, že Kangen přístroj mi můj život jako zkvalitní. To byla, já jsem člověk, který žádné léky nepotřebuju. Mám dneska, už jsem senior, mám 60 let a žádné léky nepotřebuju a dělám vše proto, abych je nepotřeboval. Ano. To znamená, proto já se snažím pracovat s tou rovnováhou, nijak fanaticky, ale empiricky, prostě mám to na sobě vyzkoušený a než jsem to já na sobě začal zkoušet, tak jsem si udělal průzkum, pustil jsem si pár videí a přečetl jsem si literaturu nejenom někde z internetu, ale třeba na PubMedu, což je oficiální server, světový server studií a tam se na téma Kangen nebo alias Kangen vody. Tam jsou tisíce studií. Uh-huh. Tam je o molekulárním vodíku, který funguje na 170 nemocí, prokazatelně. Jenom proto, že v tom těle prostě pracuje tak, jak jsme se na buněčné úrovni tak, jak se celou dobu tady bavíme. To znamená, nelze se divit, že u někoho se dostaví zlepšení zdravotního stavu, u někoho jiného se dochází k reflux, prostě mizne, to znamená mizí, to znamená to pálení žáhy. To je jeden z prvních, co mi lidi říkají, necítím pálení žáhy, ztratil jsem hmotnost, doktor mi změřil nižší cholesterol a mám řidší krev. Protože ta voda, to jsme zpátky u toho uzemňování, dokáže prostě jakoby nařiďovat krev, protože ona pracuje s červenými krvinkami a s tou hustotou těch červených krvinek. U dehydrovaného člověka ty krvinky jsou nalepené na sebe a tudíž je to hmota, která prostě špatně teče cévami, srdce se přetěžuje, aby to protlačilo. Ale vlivem uzemňování minusovým elektronem a pití vody minusovým elektronem, tak se ty krvinky od sebe oddělují a tím pádem ta krev lépe pluje, to srdce dostává méně zabrat a ta hypertenze v podstatě jakoby se snižuje a mizí. Jestli dojde potom k redukci antihypertenzních nebo prostě léku na vysoký tlak, to už je otázka přístupu lékaře a toho daného člověka, ale jsou x videí, kde lidé říkají, ano, já už ty léky nemám a můj lékař se diví, jak je to možné. Tady bych ještě dodala, že Kangen vlastně mimo ty vody, co jsme řekli, dělá ještě jednu vodu, která se doporučuje k zapíjení léku. Mm-hmm. Že tam je přímo s pH, myslím, 7. 7, tam je 7. Nezměněné pH. To je voda filtrovaná, ale neionizovaná. Právě proto, že ten farmakokinetický profil těch léků je během toho testování klinického zkoušen a nebylo by dobré měnit prostě to médium, kterým tu vodu zapíš, právě proto, aby to probíhalo tak, jak to má probíhat, ten nástup toho účinku a ten spad toho účinku. Mm-hmm. Naopak u potravinových doplňků to je naopak. To znamená, ta alkalická voda se doporučuje pro potravinové doplňky, protože chceme zvýšit to působení a ten přechod do krve a to působení, ale u těch léků to žádoucí není. Takže ta voda je opravdu na preskripční medicíny. Mám tady ještě jeden hejtovou zprávu, co jsem dostala, a to bylo, že Kangen voda je příliš mineralizovaná, že je až příliš minerální a že to zatěžuje ledviny, myslím, nebo takhle, tak k tomuto. Tak Kangen voda, jako každá jiná alkalizovaná voda, nemusíme mluvit o tomto brandu, pracuje jenom s minerály, které v té vodě jsou. To znamená, že jestliže máš zdroj vody doma, kde máš daný mix minerálu a je tam tolik vápníku, tolik hořčíku, tolik manganu, tolik sodíku, drsliku, tak prostě nic jiného, ty stejně to vypiješ tak jako tak v té dané vodě. Super. Ona akorát tyto minerály, které jsou obecně tělu prospěšné, protože to jsou alkalické, takže ona je vykoncentruje a zvýší jej koncentraci. Takže proto je to třeba i vhodné pro těhotné ženy, protože prostě dostávají větší dávky minerálu. A pak nemusí brát hořčík magnéziou, anebo nějakými potravinovými doplňky, které stojí 100 koruny a je to obrovský biznis. Mm-hmm. Jako jo. A o tom to ještě je. Se můžeme bavit o tom, jak je střebáme vůbec tyhle potravinové doplňky, že jo? Protože druhá třeba naprosto minimální většina těch potravinových doplňků jsou jakoby třeba u těch vitaminů C a takhle, že by byly liposomální, což znamená, že vlastně z nich vezme, že si 5-10%, jak jsem to pochopil. Protože já v salonu mám vlastně od jednoho fitness trenéra, který jako samozřejmě
je vrcholový jako sportovec, tak ví, že třeba vitamin C je velmi důležitý, že jo, pro to zdravé tělo, takže tam jsem od něho brala nějaký liposomální vitamíny C a vysvětloval mi právě, co je to liposomální, jak je zasíťovaný, že je tam nějaká ta taky molekula tuku nebo něčeho, která to ochrání v tom žaludku, aby se to dostalo až do toho střeva, kde se jako vstřebá převážná většina a takhle. Takže to jenom proto stojí dražší a proto jako naprostá většina těch doplňků stravu takhle nejsou vlastně síťovaný, nejsou dělaný a proto vlastně prochází tím organismem a je to vloženě tak, jak se říká, drahý čůrání. Je to tak a je to vlastně syntetická záležitost. To je ještě další věc, že jasně, pokud je něco syntetický a nejsou u toho ty ostatní prvky a různé věci, tak vlastně to tělo si to neumí brát tolik, jako když skutečně si třeba s ním česnek, že jo, který má v sobě další nejrůznější jako prvky a tak. Tak z toho česneku si toho vezmu mnohem více než z něčeho, co mi na syntetické substance, které to tělo neumí tak vnímat jako přirozené substance, takže prostě vitamin C je něco jiného než kyselina askorbová, která je základem umělého vitaminu C. Ano, to jsou prostě dvě různé věci. Jasně. Takže o tom to je. Takže ta voda Kangen pracuje s vodou, na kterou zrovna napojíš ten ionizátor. Máš tady nějaké minerální složení, já mám doma nějaké jiné, Maruška v Praze jiné a v New Yorku je nějaké jiné. Takže takhle to je, takže nelze říct, že Kangen voda je jiná v každém domě. To znamená, ona pracuje s minerály, které tam jsou úplně nějak jinak. Rozumím. Za prvé a za druhé každé tělo je jiné. Každý prostě funguje jinak, každý jinak vstřebává, má jiný metabolický proces a tak dále. Takže tohle bych si nikdy nedovolil tvrdit, že nějaká voda XY Kangen prostě dělá to nebo nedělá to. No, pracuje se zdrojem vody, který mu dáš. Super, hele, já myslím, že jsme na hodině 42 minut, když tam vystřihnu moji čurací pauzu, tak to bude třeba hodina 40. Probrali jsme víceméně všechno, já myslím, že jsem vám řekla všechny ty hejty, teďka bych vám ráda dala prostor na to, jestli chcete cokoliv vzkázat lidem, nebo jako říct nějakou ještě jako cokoliv, tak klidně můžete a potom půjdeme do kuchyně a uděláme už jenom takový ten závěrečný test, kde asi ho pak, já nevím, jestli ho otitulkuju, anebo možná jenom u toho takhle nějak budeme mluvit a budeme to ukazovat a uděláme takový ten test, řekněme exaktní, protože si myslím, že je to důležitý a když, to byl vlastně ten náš popud, že jo, pojďme udělat jedno video, kde si zodpovíme tady ty nejběžnější ty. Dobře. Takže klidně, Maruško, jestli máš něco, jaký doporučení nebo? Doporučení, no, možná doporučení pro všechny lidi, kteří to hejtujou. A zjistěte si informace nejdřív. Nespolehejte se na nějaký jeden článek od někoho, kdo tu vodu nikdy zřejmě nepil, nikdy neměl příležitost nějakým způsobem otestovat, tak jako to my uděláme dneska tady u Terky v kuchyni. Nebo přijďte, kontaktujte mě, já vás pozvu k sobě domů, kde přístroj samozřejmě mám, všechno vám ukážu, vysvětlím, dám vám napít té vody a když si potom budete myslet, že je to podvod, tak pak můžeme vést nějakou diskuzi. Ale dřív si myslím, že to je asi zbytečný. Já bych jenom dodala teda, že teď tady hodinu a tři čtvrtě mluvíme o těch informacích, takže pokud jste došli až sem, tak věřím, že člověk jaksi s otevřenou myslí nebo jako nějakým kritickým myšlením asi musel pochopit, že ty veškeré věci, které prostě jsou jako hejty na ten Kangen, takže vlastně nejsou hejty na Kangen, ale jsou na čistě propagaci Kangen vody jedním člověkem. A Mirečku, ty jsi teda řekl, že by se chtěl ještě vyjádřit k letadlu. Dvě témata. Letadlo jako jedním a Helena Houdová druhým, protože jsme se tady sešli kvůli hejtům a obě jsou předmětem hejtu různých, nebo pomluv, nebo skému a tak dále. Okay. Znamená, tohle stručně okomentuju, ať už nezabíráme čas a půjdeme na přístroj se podívat. Takže na téma to, co říká Helena Houdová, samozřejmě každý má právo říkat, co chce. Zatím si ovšem musí stát, to znamená, že já na tom nevidím v podstatě nic špatného, to, co ona někde říká o Kangen vodě. Má ve spoustě věcí pravdu a na druhou stranu si musí uvědomit každý, tak jako já, kdo tady něco prohlašuje, tak ona, že se musíme nějakým způsobem řídit svým svědomím, svými znalostmi a mimo jiné respektovat politiku tohoto výrobce. Musím říct, že každý, kdo si dovolí o Kangen vodě veřejně něco říct a tím ji takzvaně propagovat, je povinen dodržovat jasná pravidla. To znamená, pravidlo číslo 1, první a poslední je v tom, že nemůžeme
vydávat žádná medicínská prohlášení. Nemáme k tomu kvalifikaci, nejsme lékaři, může to dělat lékař. Firma Energic zásadně zakazuje každému, a máme to ve smlouvách, vydávat jakékoliv medicínské prohlášení, které může někoho svádět k dojmu, že dojde k léčení, dojde k zlepšení zdravotního stavu v tom konkrétním daném případě. Jestliže Helena Houdová na základě své vlastní zkušenosti došla k názoru, protože jsem tam viděl, že tam hovoří nějakém vztahu k rakovině, jestliže došla k názoru vlastním pozorováním, že jí to vylečilo rakovinu, tak má právo to prostě říct. Jestli to tvrdí obecně, tak si myslím, že já bych to teda nedělal, právo na to nemám, byť jsem slyšel x případů, kdy to takzvaně pomohlo. Mám i já svoje klienty, kterým se zmenšil nádor a ptají se mě, jestli je to kangen bodu. Já říkám, nevím, nemůžu to vědět, přeju vám to a nemůžu to vědět. To, co ale vím, je, že předmětem zkoumání je role molekulárního vodíku. Posledních 10 let se velmi intenzivně na vědeckém poli zkoumá, co to je molekulární vodík. I v České republice vznikají firmy, které se tomu aktivně věnují průmyslově i vědecky. Takže jsou firmy, které vyrábějí molekulární vodík v tabletách, generátory nebo třeba vodní ionizátory. Prokazatelně molekulární vodík funguje, je to jeden z nejslibnějších antioxidantů proti běžným kyslíkovým radikálům, co zmiňovala Maruška, to jsou ty, které škodí nejvíc, proti, já nevím, pyroxynitritu, to je další typ nebezpečného vodného radikálu, který vzniká v těle a bez nějaké známé vnější příčiny. Molekulární vodík prokazatelně je schopen pracovat s buněčnou DNA, to znamená, dokonce se říká, umí opravit buněčnou DNA. Jestli se dneska lidi něčeho bojí, tak se bojí genetické manipulace své vlastní DNA. Takže ten vodík pracuje pozitivně s tou buněčnou DNA a s mitochondriální DNA, což je zdroj energie buňce. Jo, tak na to téma, jako jestliže si tady ta Kristine Nolfi na základě jsme vlastní životní zkušenosti takzvaně přežila rakovinu, terminální stadium dovolí říct léčení a zázračná, tak na to má prostě plné právo, ať to dělá. Kangen voda je v každém místě jiná, v každém domě jiná, to znamená, žádná taková prohlášení dělat nesmíme, jestliže to někdo dělá, porušuje víceméně stanovy toho té firmy a musí si to s tou firmou nějak vyřídit. Chápu, že to může na spoustu lidí podle sledovanosti daného člověka udělat nějaký dojem o nějakém zázračném, o nějakém léčení atd. Pracuje to prokazatelně s těmi třemi rovinami v těle, s těmi disbalancemi a pomáhá to uvést do té homeostázy. Takhle. To znamená, to je asi na téma Helena Houdová z mé strany. Samozřejmě mám právo na nějaký názor, ona má právo na svůj názor. Já takováto prohlášení nedělám a když se mi někdo otevřeně ptá, léčí toto, tak mu můžu říct, koukni na to video, tam, ten řekl, že mu to pomohlo. Ale to je všechno. Zásadně platí, že to vždy je třeba svůj zdravotní stav konzultovat se svým lékařem. My nejsme ti, kdo to můžou a my to máme přísně zakázáno. To je na téma Helena Houdová. Na téma letadlo, stručně, co se týče obchodního modelu, je to taky předmětem spousty nedorozumění, spousty falešných informací, naprosto špatných, naprosto zkreslených, ale taky pravdivých. Ale mi přijde, že ty jsi to vysvětlil, vlastně tohle, že jsi vysvětlil úplně v pohodě. To, že vlastně jako, já když nad tím přemýšlím, že skutečně jakýkoliv zdravotnický zařízení si prostě nekoupíš takhle v obchodě. Že opravdu jako to prostě... tak já nevím, možná třeba skalpel, jo? Když se na tím jako zamyslím, no tak asi jo, třeba koupíš skalpel. Ani to ne, jako, jo, protože... jo, ale je, že je to fakt na obchodějáci, který no. Prostě přijede za tebou, že jo, a jako nabídne ti to takhle a má z toho provizi. No, protože musí být, má z toho plat, jako říkajme tomu, má z toho peníze, prostě to je celá normální, nikdo nepracuje zadarmo a nedává informace zadarmo ven, ale ta firma prostě má svůj vlastní... To děláme zadarmo, ne, nebo? Já to dělám zadarmo. Firma nemá nic jiného, než svůj vlastní. Svým způsobem upravený způsob přímého prodeje. Je členem americké asociace přímého prodeje, což je ve Spojených státech ten nejvíce ceněný model obchodní, zatímco v Česku je to právě naopak. Každý to vidí, že to jsou nějací podvodníci, kdo ví s čím. A proč je, na čem je založen? Proč je nejúčinnější? No je založen na té vlastní zkušenosti. To budování té sítě je, že já to řeknu tobě, ty to řekneš druhému, a když se ti to nelíbilo, když ta voda nesplňuje to, tak to asi nebudeš doporučovat dál. A to je hledání klientů. Síťový marketing není nic jiného, než hledání klientů. Jsou firmy, které jsou v tom totálně etické, jako je třeba Energic, a jsou firmy, které jsou v tom neetické, které prostě naslibují a které díky tomu, když tady jedeme někde po vesnici na Opavsku, tak všude je zakázán podobný prodej, protože se vymyslel
název podomní prodej. Někdo chodí po domech a něco někomu vnucuje. Tady nikdo nikomu nemůže. Nebo to, že to zneužívali prostě šmejdi a tak, různý tady tyhle a tak. Ti lidi to mají prostě takhle, jako já se jim nedivím, to je všechno v pohodě, ale já bych tady tohle vůbec jako hele, obhajovat jako síťový marketing přijde úplně, prostě já nevím, tak jako člověk si jde třeba teďka řeknu, já nevím, že chci prostě hypotéku nebo někde, za kým jdu. Chápeš? A ten člověk z toho nemá tu provizi. Jako jo? Že prostě a stejně mi to sjedná u nějaký firmy, já to podepisuju s tou firmou, ale on má z toho provizi. Za to, že mi to vysvětlil, že mi to tady to, že to jo, třeba znám a takhle. Jako je to, nebo já nevím, recenze. Že jo? Koupíš dneska něco bez recenzí? A co je vlastně ta recenze? No. Chápeš? To je vlastně to samé, jako OK, on, ten člověk za to třeba nedostane ty peníze. Někde třeba jo, to je jedno, ale jako vlastně já na tom nevidím absolutně, jako markeťačka a vůbec takhle, já tady s tím mám úplně jako... Přesně tak a proto se u Energiku jejich zákazníci dělí na dvě kategorie. Někdo, kdo je zákazníkem, pijákem vody a někomu to říká, že je to fajn, že mu to pomáhá, ale nic z toho nemá, nikdy z toho nic mít nebude. A pak jsou ti takzvaní distributoři. Já i Maruška jsme distributoři. My jsme takzvaní nezávislí distributoři. Znamená, my v té firmě nejsme zaměstnaní, ale máme s ní nějakou smlouvu, například o těchto etických pravidlech. A dále, ale taky neseme veškeré náklady té činnosti. Mm-hmm. Jo? Všude jezdíme za svůj benzín a každou brožurku máme ze svých peněz. To je součástí naší provize. No jo, ale tak vy máte přece 70 tisíc toho stroje, když mi ho prodáte. 100. To se dokonce taky říká. Já jsem slyšel, že se to tamhle nehejde. Ten zvuk. Ježiš, fakt? A už jenom dovysvětlím asi letadlo a demog mašince, jo? Protože to už je součást toho odskemování tady toho systému, protože to je samozřejmě skamované, jak to každý říká, že to je podvod. Tohle, protože letadlo, s letadlem se tady spousta lidí setkala v republice, a když jsem byl mladší, tak jsme taky tady koupili, dali někomu peníze a dostali jsme víc peněz. Tady to je úplně jinak. Jako tady toto má charakter přímého prodeje, to znamená, ten, kdo to prodává, je ten zprostředkovatel. Ta firma to prodává přímo. To nejsem já, kdo to prodává. To prodává, ty si skupovala stroj od firmy Energy. Jako ne od Marie Kolářové. Jo, takže to je přímý vztah, ale ty informace přinesl někdo, kdo s tou firmou se zná, kdo má její produkt a kdo to na základě větších či menších znalostí doporučuje. To znamená, že letadlo je matematicky vzato úplně jiný princip. Tam někteří vydělají hodně a někteří vydělají málo a většina lidí tam ztratí peníze. Ale mě ten princip, že to jako letí nahoru, než tak, se spadne, že nebo, prostě, ale to tak, se tady asi jako stát nemůže. A nebo se tomu říká pyramida další, jo, to je ta pyramida, jo, já vím. No, ta pyramida je něco jako letadlo. Ale jako pyramidový systém, je to přijde hrozně zvláštní, protože já si vždycky říkám, hele, a co je jako klasická třeba práce, tak kdo je na vrcholu pyramidy, že by majitel, ředitel, kdo je pod ním a kdo to celý všechno platí, nejsou to ty spodní dílky, který platí ty. Na ty jakože víš co, jako třeba pyramida, jako letadlo je pro mě jako vizuálně takhle jako chápatelný ten, jakože ten princip, jo, že to jako se naloží, to, teď to letí nahoru, to letadlo, pak to prostě jako spadne, jo, to prostě jako pod tou dílou a tak, ale jako pyramidový systém, tyjo, teď pyramidový systém je systém prostě téhle společnosti. Je to tak, že úplně na té špici jsou prostě ty lidi, kteří platí ty základy, že jo, ty tím posílají ty projekty. Akorát se tomu říká hierarchie, generální ředitel je někde jiný než dělník. Říkej tomu, jak chceš, ale jako generální ředitel prostě nehne brvou, že jo. Ale tady je právě ten rozdíl. Ten generální ředitel má úplně jiné pravomoci ovlivňovat tu firmu než dělník u toho pásu. Oba jsou tam důležití, ale každý je na tom jinak. To je princip hierarchie pyramidy letadla. Mm-hmm. Princip síťového marketingu tohoto typu, Energik, a ten je naprosto veřejný a je patentovaný, je úplně někde jinde. Je to princip totální spravedlnosti. Hele, Oriflame, všechno je to stejný, ne? Jako no, právě prostě že ne, jako, jo, právě no, tak, ale tak třeba Oriflame, tak ale tyhle věci, však to je taky síťový marketing, jako já na tom nevidím nic špatného, tak používám ty produkty, tak je potom jako nabízím. Nabízíš druhým provizi. Na základě vlastní zkušenosti a vlastního dobrovolného rozhodnutí. Okay. Asi když to bylo špatné, tak to nebudeš svým známým a pak dalším lidem doporučovat. Jo, můžeš, ale... pokud seš jako kreten a jde ti jenom o prachy, tak si řekneš, že jsou v tom dobrý prachy, budu to všem spát prostě do hlavy a jako můžou. Hele, já bych tady tohle vůbec jako nerozváděl. Já myslím, že tady není potřeba, že jsme to jako vysvětlili jednoduše i s tím ceptrem a takhle. A víš co, tenhle podcast není o tom, že si budeme vysvětlovat, co je letadlo, co je tady tohle. Ale... prostě jako, jo, jako, hele, za mě jsme to fakt popsali dobře. Jo, já bych tomu fakt nevěnovala tu pozornost, protože vím, co krmíš, to roste.
a jsem si celkem jistá, že tady tohle je přesně jako, mě tohle mi na tom všem, na těch hejtech přišlo jako to úplně největší jako trapný, jako že mi řekli někdo, že jsem v letadle, jsem si koupila jako čističku vody, jako novou Kangen přístroj, jo. Tohle jsem měla jako obhájený jako sama pro sebe hned, protože prostě na tom světě nejsem první rok. Vysvětlili jsme to hezky, všechno. Jestli teda ještě něco chceš zkázat, než půjdeme na to? Jenom poslední větou, je tam naprostá spravedlnost, to znamená, každý tam vydělává úplně stejně. Ten generální ředitel tam vydělá stejně jako dělník, protože záleží jenom, jakým způsobem se snaží a jak vysoko v té síti je. Je to síť, to znamená, že ať když jsi v jedné rovině, tak si pořád v jedné rovině máš pořád stejný počet bodů za uskutečený prodej. A to je absolutně spravedlnost. Jo, takhle, jo. Jo, a ten, kdo to dělá deal a logicky to dělá deal, tak jenom udělal víc prodejů, té firmě přinesl větší obrat a ta firma mu přidělí víc bodů. A to je dáno nějakým modelem. To znamená, že ti jednou přidělí 2 body a potom, když prodáš dalších třeba 5 ionizátorů, tak ti přidělí ty body 3. A ty body mají nějakou finanční hodnotu. A to jsou peníze, které dostaneš. A v těch penězích máš pokryté svoje umění, svoje znalosti, svůj čas, co tomu věnuješ, navštěvy lidí, kterým to říkáš, a svoje veškeré marketingové náklady. To je celé. Okay. Totální spravedlnost, takže od letadla se to úplně, letadla je úplně nižší, úplně něco jiného a za druhé je ilegální. Jo? Je ilegální i ve Spojených státech, je ilegální jinde. Kdyby tohle byl ilegální systém, letadlo, tak tahle firma nemůže od roku 2003 být ve Spojených státech registrovaná a mít tam X office. Jako. A nebýt člen, nemohla by být členem americké asociace pro výrobu vody. Takže asi tolik na závěr ode mě. Super. Tak, co ty ještě? Něco? Já pohodě. Já nemám k tomu co dodat, Mirek to všechno řekl, takže... Jo, jo, on je. Ale já jsem ráda, díky, že jsi mě tady taky pozvala, protože já se od Mirka vždycky něco nového dozvím, co jsem ještě nevěděla, takže... Teď se budeš vyžívat do toho, u těch barviček tam. Ukážeme jo. Ještě měření u přístroje, tak to už si můžeš užít a co super. Jsem věděl, to jsem řekl, chtěl jsem to říct, říkám to objektivně a to, co nevím, tak si nevymýšlím. A lidem naložím. Tak já vám moc děkuju, že jste přijali pozvání tady do podcastu. A nějaký kontakty, já takhle vám na ně hodím do infoboxu, takže potom, kdybyste chtěli kontaktovat Mirečka nebo Marušku, tak můžete a jdem se vrhnout na ty testy. Já vám děkuju za sledování, dejte like, odběr, všechno. Hejtři, pište o 106, ale prosím vás, hejteři, pište ty svý hejty, až se podíváte na tohle video. Protože přesně vím, že se tady budu číst hejty po tom, co uvidíte první 3 minuty a všemu. Tato společnost je v tomhle jako hustá prostě. Takže tak, mějte se fajn a čau dalšího podcastu. Tak, my si teďka uděláme pH test ještě vod, který nám vyrábí tady naše mašinka, takže si tam dáme Kangen vodu o pH 9,5. Tak si dáme neutrální vodu, která je vhodná k zapíjení prášku na předpis. Nechám to chvilku odtýct, aby se ta voda, aby se ta mašina úplně pročistila, abychom teda získali čistou už tu neutrální vodu, protože samozřejmě ta voda nějakým způsobem cirkuluje. Tak, to máme vodu neutrální, pak si dáme vodu Beauty, která je teda vhodná na péči o pleť, je to 100% přírodní detoxické pleťové tonikum, které je mírně kyselé, stejně tak jako lidská pokožka. Tak, beauty voda. A nakonec si dáme sanitační silně kyselou vodu, která má pH 2,5 a má teda dezinfekční účinky. Lze s ní dezinfikovat, vychází teda ze spodního vývodu. Lze s ní dezinfikovat stejně tak veškeré bytové povrchy, stejně tak jako pokožku a sliznice, sliznice a pokožku lidského těla, protože neleptá tkáně. Takže tady máme teda dezinfekční vodu, jak jsem říkala, silně kyselá, barva oranžová, stejně tak jako tady na pH škále. Pak tady máme beauty vodu, která je mírně kyselá. Krásně nám vyšla
do žlutá. Tady máme vodu neutrální. A tady to je potom kangen. Tak, můžete sami porovnat s pH škálou. Silně kyselá dezinfekční, mírně kyselá beauty voda. Tady máme neutrální až mírně zásaditou vodu neutrální, to jsem říkala. A tady potom máme fialovou krásně zásaditou kangen vodu o pH 9,5. Tím, že jsem nenechala vodu dostatečně odtéct, tak se stalo, že byla i ta neutrální voda lehce do modra, respektive byla modrá. Takže si test ukážeme ještě jednou. Zase si dáme trošku neutrální vody, která, jak jsem říkala, je vhodná k zapíjení prášku na předpis. Znova aplikuju pH kapky. A teď už nám vyšla krásně zelená, čili neutrální. Krátka.